Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Jsme Český svobodný vysílač. U nás máte svobodný prostor na prezentaci vašich názorů a komentářů, ale také plnou zodpovědnost za jejich obsah. Svoboda a odpovědnost se nedají oddělit. Jedno podmiňuje druhé. Svobodný vysílač CS. Prostor pro vás. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS. Tak já vás vítám, dámy a pánové, vážené naslouchačky, vážení naslouchači z kadaňského studia svobodného vysílače CS, nebudeme říkat to česko, A samozřejmě máme nachystaný pořad, tedy hovory u klábosnice, aneb tedy samozřejmě povídání s panem VK, šéfredaktorem toho časopisu aeronet.cz, jak jsme již slyšeli. No a koukám, že tedy dnes bude, než se nám hosté připojí s Vítkem, tak koukám, že dneska bude nabitý program, tak uvidíme, k čemu se všemu dostaneme, doufám, že teda ke všemu. A samozřejmě koukám, že nejdůležitější tady budou ty podrobnosti prý o zatčení konvertovaného pána k islámu, který tedy podle serveru, myslím, že to bylo na novinkách CZ, a myslím, že už to tam bylo včera, tak ten měl pocházet ze Slovenska, neměl by to být tedy žádný připrchlík, uprchlík ani nic jiného takového. Měl by to být tedy pán pocházející, já to tady otevřu, ne, na idnes.cz, vyšlo to tedy právě dnes, tedy 4. září, minutu po půlnoci, takže to je zajímavé, a pak to bylo aktualizováno ve 12 hodin 53 minut.
A prý tedy policie zadržela radikálního nějakého muslima, který měl prý v bytě chemikálie a návody na výrobu bomby. Původem je tento člověk ze Slovenska. No, islám prý přijal před 3 lety, tedy v roce 2000 zhruba 15, a vystupuje pod jménem Abdul Rahman a je prvním islámským prý to fanatikem v Česku, kterého zatkla policie a viní ho tedy z přípravy bombového teroristického útoku. Samozřejmě o tom, jak o tom píší noviny a různá média, tak zase uvidíme, že budou předjímat závěry. Žel bohu, všechno je na dokazování a na důkazech, i když nevím. Prý měl hesla jako tato země je naše a nebude moci být i pro všechny. To bych řekl, že je parafráze toho, co řekl pan prezident inženýr Miloš Zeman, že ano, že kdo tahle země je naše a nemůže být pro všechny, jako mu se tady nelíbí, tak tady nemusí být. Myslím tyto 3 krátké větičky, takže tyto výhrůžky, které na sociální síti, nevím, jestli na Facebooku nebo na které, to tady není uvedeno, sdílel nějaký Dominik K. A působili prý na první pohled znepokojivě. A zvlášť, když tedy mladý muž konvertoval prý do kisámu, chodil oblékaný jako voják a zdravil se zdvíženým pravým ukazováčkem, což by prý tedy měl být symbol oddanosti bojovníků Islámského státu. No a koukám, že pány už mám na lince, takže se s nimi spojíme. Halo, halo. Jak se slyšíme? Ano, Martine, slyšíme tě. Ahoj, já zdravím všechny. Výborně. VK slyší? Jo, dobře, slyšíme se. Doufám, že se slyšíme. Mám nějakou odezvu, nějaký feedback. Já vás zdravím do studia a zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače CS a čtenáře Anu.cz, takže přeji krásný pěkný večer. My vám také všem přejeme pěkný večer. Tak pánové, já jsem tady jenom z iDNESu vytáhl ten začátek, zbytek je tedy na vás ohledně toho Slováka, který tady měl něco připravovat. No, nechám to na vás. Vítku, je to tvoje. Páni, díky, Martine, já ještě jednou tady zdravím všechny, přeju hezký páteční večer. Vítejte při poslechu Svobodného vysílače, při další porce informací. A my právě začneme tím, co Martin už rozjel a v čem v podstatě zahájil tuto debatu nebo tento náš pořad páteční. A to je informace, že česká policie obvinila radikálního muslima z přípravy bombového útoku. Ve svém bytě měl chemikálie a manuály na výrobu bomby, návody, jak ji připevnit na tělo a na automobil. Pyrotechnická služba policie České republiky uvedla, že množství pyrotechniky a chemikálií by postačovalo na výrobu výbušniny s hromadným účinkem dosahujícím intenzity granátu. Ve svém počítači měl videa s popravami křesťanů, další kázání a ortodoxní výklady islámu. Dominik K. je původem Slovák. K islámu konvertoval v roce 2015, svým oblečením se už stylizoval do vojáků a zdravil zdviženým pravým ukazovákem, což je pro islámisty symbol víry jediného boha Aláha. Tento pozdrav používají členové organizace Islámský stát. Dominik K. přijal jméno Abdul Rahman a pravidelně docházel do pražských mešit. Tady otázka zůstává, kdo na něj působil tak dlouho, už od roku 2015, jaký imám ho postupně radikalizoval. Jisté vodítko může nabízet odkaz právě Dominika K., který za svého šejcha, tedy vzor v praktikování muslimské víry, označoval bývalého radikálního imáma v Praze Samira Shehadeha. Samir Shehadeh byl sám koncem roku 2017, koncem minulého roku, obviněn z terorismu a je na útěku. A není stíhan pouze on, není stíhan pouze sám Samir Shehadeh, ale i jeho bratr Omar Shehadeh s palestinskými kořeny, který se od října 2016 přidal k teroristické organizaci Fronta dobytí Sýrie, neboli Jabhat Fatah al-Sham. Třetí obviněnou byla 24-letá žena, která se provdala za Omara Shehadeha podle islámského práva šaria, odjela za ním do Sýrie a sama se označila za mujahedína v džihádu. Tuto dívku měl radikalizovat další muslim v České republice z Uzbekistánu. Takže Samir Shehadeh byl hlavním imámem, který radikalizoval Dominika K. alias Abdul Rahmana, a Dominik K. byl zatčen mimochodem už 16. listopadu 2017, tedy minulý rok, a obvodní soud pro Prahu 5 ho poslal do vazby. No a právě během tohoto týdne, tedy týdne od 10. září 2018, odmítl jeho stížnost ústavní soud, protože on se odvolal proti vzetí do vazby, ústavní soud shledal ty jeho důvody značně chatrné v rámci toho Silvestra, v rámci chemikálie, k tomu se VK potom dostaneš, ale pokud se takto prezentoval už 4 roky
tak jak je VK možné, nebo jak si VK myslíš, že to muslimové v pražských mešitách tolerovali, protože on chodil v oblecích vojáka, že s zdravotním pravým ukazováčkem a tak dále, tak jak je možné, že to tolerovali takovou dobu, nevšímali si toho a při prvních náznacích naopak v rámci toho nebezpečí nekonali svou občanskou povinnost a nenahlásili ho policii? Proč si myslíš, že to vygradovalo až do této situace? No, protože žádný muslim nemůže donášet informace na druhého muslima kafírovi. To je haram. To je smrtelný hřích v islámu. Je to podobné jako u židů, ale to by bylo na jinou diskuzi. Když žid by donášel gojímovi na nějakou špatnost, kterou dělá jiný žid, tak je to také zakázané, to se nesmí. A to samé mají muslimové. To znamená, že oni, tohleto je ten narrativ, který šíří západní liberální média, sluníčková média, kdy rozdělují islamisty, respektive muslimy na dvě skupiny, na ty takzvaně umírněné a na ty radikalizované. Problém je v tom, že ti umírnění nesmí na základě Koránu udávat své vlastní bratry a sestry kafírům, to znamená bílým bezvěrcům. Nesmí. To znamená, oni ví, že v té vedlejší budově je muslim, můj bratr, moje sestra ve víře, a oni tam připravují nějakou bombu. Vím, že to je špatné. Vrhne to špatné světlo na naši muslimskou komunitu. Ale já jako muslim nebo muslimka nemůžu je udat kafírům, protože by to bylo haram a přišla bych do pekla nebo přišel bych do pekla po smrti. Zradila bych vlastní soukmenovce nebo zradil bych vlastní soukmenovce. To je ten hlavní problém. Já jsem o tom mluvil několikrát, že problémem nahlížení západní společnosti na islám je v tom, že interpretace hodnot, které ukotvuje víra, je naprosto pokřivená. To jsou všechny ty neziskové organizace, které se snaží vykreslovat muslimy na ty dvě skupiny, jako ta většina, která je umírněná, která je láskyplná a tak dále, tak dále. A potom nějaká ta skupina těch vyvrhelů, kteří se takzvaně radikalizovali. Ten problém je v tom, že i kdyby ta skupinka byla malá, i kdyby to fakt byla pravda, tak ve skutečnosti nikdo z té většiny těch takzvaně umírněných muslimů nenapráská a nenabonzuje, že tam někde vedle v tom domě je připravován teroristický útok. Stejně jako když došlo k útokům v Paříži a jeden z těch pachatelů utekl do Belgie, do Bruselu, možná si vzpomínáš, Vítku, tak místní muslimská komunita ukrývala útočníka skoro celý, myslím, že to byly 2 měsíce, ho tam schovávali, potom ho našli, ale 2 měsíce ho muslimská komunita v Bruselu ukrývala. To znamená, že oni ví, že jim přinese problém. Oni ví, že to vrhne nějaké to světlo na islám nebo řekněme na muslimy velmi špatný, zlý, ale oni jsou vázáni Koránem. Oni nesmí donášet kafírům, nesmí udat bezvěrci svého bratra nebo svoji sestru ve víře za to, že připravují něco špatného proti kafírům. To je haram, to je zakázané, to oni nesmí. Oni to vědí, to oni nesmí. Takže to je začarovaný kruh. Jestliže někdo bude akceptovat islám, tak riskuje to samé, co teď probíhá v západních zemích, to znamená teroristické bombové útoky, kterým nikdo z muslimů nebude moci zabránit, z těch umírněných v uvozovkách, protože nikdo z nich nebude donášet kafírům, bílým bezvěrcům na své vlastní bratry a sestry v islámské víře. To je realita. Takže já, jak se na to dívám, a jenom musím zopakovat, že kdokoliv dovolí nasunutí islámu do své země, je vlastně zrádcem. Kdokoliv dovolí islamizaci svého životního prostoru, stává se katem vlastního národa.
Tohle to neplatí jenom o Evropě, o Evropské unii, tohle to platí i o Ruské federaci, o Rusku, kde probíhají obrovské islamizační procesy za Uralem, obrovské regiony, a o tom chystám článek, mám několik videí, které jsme dostali, jsou to několika lidí, kteří dělají ruskou alternativu a ukazují, jak už není možné se rusky domluvit kdysi v naprosto tradičních ruských městech za Uralem. Je to něco děsného, kde se mluví jenom arabsky, kde visí na oknech šahády vyvolání islámské víry, kde se nesmí natáčet, čepovat nebo nalévat, rozlévat alkohol, vodka ruská nesmí, protože jsou to muslimská území a nikdo se nesmí těch muslimů dotknout, protože jsou pod ochranou přímo Kremlu, přímo, řekněme, všech těch lidí, kteří vlastně prohlašují, že Ruská federace je de facto velký globalizovaný stát. Dalším problémem, který je v Rusku teď v této chvíli, tak je zase opět za Uralem, je rozprodávání obrovských území čínským korporacím. O tom mluvil teď nedávno zrovna pan Dugin. Já jsem ho kontaktoval, aby mi poslal některé informace, některé dokumenty, které se týkají částkových převodů půdy za Uralem do rukou čínských nadnárodních firem, kde jsou podpisy místních ruských oligarchů s požehnáním přímo vlády, přímo z centra. To znamená rozprodej ruské půdy v centrálním prostoru Ruska. A nevěřím, že by o tom nevěděl Vladimír Putin. Tak naivní nejsem. Takže dochází k bourání vzdušných zámků o lidech, o kterých jsme si mysleli, že jsou národní spasitelé, že jsou národní modly, které chrání vlastní národy. Vzít kladivo. Globalisté vezmou kladivo a rozbijou vám všechny zámky, které si postavíte. Nic po nich nezůstane, jenom obrovská deziluze a rozčarování. Ale tohleto zacházíme velmi hluboko a daleko a úplně do jiného životního prostoru. Já o tom připravím sérii článků, abyste se dozvěděli, proč v téhleté chvíli američtí neokoni a lidé s napojením na Dům Rothschild právě chystají v Rusku důchodovou reformu a podílí se na tom jedna z nejsilnějších zahraničně podporovaných neziskovek v Rusku, takzvaný Gaidar Institut, který je prolezlý americkými a Rothschildovými nebo Rothschildovskými neokony nahoru a dolů, jednotlivými bankéři a tak dále a tak dále. To znamená, že jestliže vaši reformu pro vaši zemi připravují neokoni a Rothschildovci, tak je něco hodně špatného z vaší zemí a je úplně jedno, jestli je to reforma, která je v Rusku, nebo reforma, která je v České republice, nebo v jakékoliv jiné zemi. Vy si musíte uvědomit, že nasunování cizích etnik, nebezpečných etnik do jednotlivých zemí má za cíl přebudovat a komplexně reprogramovat celý životní prostor takzvané západní civilizace a buďme přesnější takzvaného křesťanského životního prostoru, do kterého patří tedy nejenom země Evropy jako takové, ale i pochopitelně Ruska. Přeměna na jiný životní prostor, prostor, který bude islamizovaný, který bude mít islámský charakter, životní prostor, kde budou vládnout nadnárodní korporace a kde národní ukotvení bude udupáno, ušlapáno pod oltářem globalizace. To znamená, všechno to, co bude globalizované, bude opřeno o globalizaci, o míchání kultur, o míchání ras, míchání ekonomiky, míchání zvyků, obyčejů jednotlivých národů a sociálních společenství, nebo řekněme společenství jednotlivých národů, které budou ukotveny pod obrovským oltářem globalizace. A my, když kontrolujeme jednotlivé politiky a díváme se na to, co oni dělají, dostaneme se k tomu za chvíli, co se stalo dva dny zpátky ve Štrasburgu, tak zjišťujeme, že politici, o kterých si děláme nějaké iluze, vykreslujeme si nějaké vzdušné zámky, tak ve skutečnosti hrajou dvojitou hru. Jedna hra je určená pro domácí publikum, pro veřejnost, a druhá je určená pro takzvané nosaté pány, to znamená pro lidi napojené na Dům Sion, ať už je to Dům Rothschild, nebo je to Dům Rockefeller, to je jedno, ale zkrátka systém sionistického řízení. A kdokoliv
se bude chtít v tomhle tom nějak orientovat, tak zjistí, že dokud nedojde k přetrhání těchto vazeb na sionistické struktury řízení, nedokážeme zabránit islamizaci životního prostoru, řekněme, takzvaného křesťanského světa. Protože jestliže řídícím hlavním nástrojem je světový sionismus, který ovládá všechny procesy, které se týkají a mají cokoliv společného s migrací. A jestliže těmto procesům není bráněno ani na úrovni takových struktur, jako je největší slovanský národ na světě, znamená Rusko, jestliže nejsou vystaveny jasné mantinely a stopky nadnárodním konglomerátům, které mohou dělat jenom omezené kroky, nebo aby měli nebo museli dělat omezené kroky ohledně podnikání a investic, obsazování půdy za Uralem, vyvádění kapitálu z Ruska, což je hlavním důvodem toho, proč došlo v Rusku k důchodové reformě. Protože došlo k poklesu příjmu do státního rozpočtu kvůli vyvádění národního důchodu, respektive zisků zahraničních firem, východních firem, především těch čínských, z ruských regionů. To jsou regiony za Uralem, kde po odchodu západních společností a po uvalení ruských protisankcí na západní společnosti došlo k tomu zásadnímu jevu, že uvolněný prostor obsadily čínské firmy, čínské konglomeráty, které ovšem přinesly zvláštní věc. Nasunují do prostředí tradičního postsocialistického východního průmyslu, nebo řekněme toho klasického tradičního průmyslu, který je na Uralu a za Uralem, tak přinesly čínské modely řízení. Jsou to částkové mzdy, krácené pracovní úvazky, vysoká rotace pracovní síly, pracovní agentury a minimální mzda, která má za úkol de facto zefektivnit výrobu a cenu. To znamená, že veškeré zisky z těchto montoven nezůstávají v Rusku, ale jsou takzvaně v rámci channelingu, jsou přeposílány zpátky do Číny čínským matkám, myšleno podnikatelským korporátním a bankovním matkám zpátky do Číny. To znamená, že zjišťujeme něco, co velmi dobře známe ze zemí střední a východní Evropy. Vyvádění kapitálu z cizích nadnárodních společností z jednotlivých zemí, jako je Československo, Polsko, Maďarsko, směrem na západ. Jednotlivým matkám, bankovním a tak dále. Proto z toho potom pramení proces takzvaného globálního chudnutí. A jelikož, řekněme, řízením systému k tomuto dochází v Rusku, jakkoliv se tomu ještě bránilo do doby roku 2014-2015, tak teď v téhleté chvíli Rusko nemá jinou možnost, než uzavírat velmi nevýhodné partnerské ekonomické svazky s Pekingem, které mají sanovat rozbourané vztahy se Západem. Jak už řekl teď před chvílí, nebo teď jsem to viděl na Bloombergu, ekonom Goldman Sachs řekl, v Rusku tiká časovaná bomba, kterou tam umístilo vedení Kremlu. Je to čínská časovaná bomba. A já jsem si to zaznamenal, protože to je výrok, který sedí jako pozadí na hrnec. To vystihl úplně přesně. A když se na to podíváme, když já teď jsem odběhl až takhle daleko, tak když se díváme na to, že v České republice byl zjištěn první případ džihádu, tak to je proces, který je indukovaný z ostatních západních zemí. To znamená, jestliže Česká republika není v izolovaném prostoru, jakože není, logicky, je součástí Schengenu, tak budou tyto procesy pokračovat. A když se podíváte na ochotu politiků bránit migraci, tak vidíte zástupy a kohorty národních vlastizrádců, které jste mohli vidět před 2 dny ve Štrasburku, když
celé kompletní osazenstvo hnutí ANO, to znamená europoslanci za hnutí ANO jako jeden muž, hlasovali pro onen zákon, respektive onu rezoluci, která zahajuje trestní řízení s Maďarskem kvůli změnám, které udělala za poslední léta Orbánova vláda s cílem ochránit národní zájmy. To znamená odpor proti migraci, stavění plotů, omezování činnosti neziskového sektoru, omezování pohybu kapitálu v maďarských bankách, kdy zahraniční subjekty nesmí za svoje účetní období za jeden rok vyvést z maďarských bank více než 10% svého zisku. Ne více než 10. Jinak přicházejí obrovské mohutné sankce. To znamená, všechny tyto ochranné mechanismy, které byly nastaveny v Maďarsku, jdou proti domu Sion. Je jasné, že oni teď jdou sionisté po krku Viktora Orbána, protože to není kvůli tomu, že on sáhl panu Sorosovi na jeho zlaté vejce, to znamená na jeho neziskovku Open Society Foundation, která musela utéct z Budapešti sem do Německa, se stěhuje do Berlína. To ne, to není kvůli tomu. To je kvůli tomu, že Orbán sáhnul sionistům na jejich zisky a přesunování kapitálu z jednotlivých firem skrze jimi vlastněné banky v Maďarsku do jejich přístavů v Londýně, v londýnském City a také v New Yorku. Takže to je ta odveta Orbánovi, protože oni ho chtějí dostat od moci, dostat ho od kormidla z tohoto důvodu. Znamená, je to systém nosatého útoku, jak já říkám. Oni postaví do čela loutku, marionetu. To je ona, paní z holandské strany zelených Judith Sargentini, která navrhla v Evropské unii v parlamentu onen zákon, respektive rezoluci na, řekněme, žalobu na Maďarsko, jenže ona se nachází na seznamu Sorosovy Open Society Foundations, který jsme publikovali na Aeronetu minulý rok v listopadu, je tam odkaz v tom článku, můžete se na to podívat. Na tom seznamu jsou desítky a desítky politiků ze všech evropských nejrůznějších politických stran, které si společnost Open Society Foundations George Sereše vytipovala a které, se kterými spolupracuje na prosazování lobbingu v rámci Evropské unie a Evropského parlamentu. A právě tato Judith Sargentini je jednou, řekněme, z těch spolupracovnic na listu a na seznamu George Sereše a jeho Open Society Foundations. Takže my, když se na to díváme, tak pořád říkáme a díváme se na to a komentujeme to slovy, že tady se nasunují migranti a tady jsou nějaké teroristické útoky a tamhle je třeba se bránit proti někomu a je třeba nenávidět ty muslimy, protože ti muslimové nás přicházejí obklopovat a přicházejí nás terorizovat a přicházejí obsazovat náš prostor. Jenže to nejsou oni, kdo řídí ten proces. Oni nepřicházejí do té Evropy, že se najednou rozhodli, aby přišli. Co pak vy si nepamatujete, kdo rozvrátil Blízký východ? Vy si nepamatujete, kdo rozvrátil Severní Afriku? Tu Severní Afriku rozvrátili nosatí pánové v čele s panem Sarkozym, francouzským židem číslo 1. Oni rozvrátili Líbii. Oni rozvrátili celou Severní Afriku. Pamatujete si, jak pan Karel Schwarzenberg říkal, že odstraněním Muammara Kaddáfího, že přijde demokracie do Tripolisu, do Líbie. Pamatujete si na to, je to stále dostupné na internetu, podívejte se na to. Všichni tito politici evropští jsou zodpovědní za rozbití severoafrického prostoru a za nastartování migrace. No a kdo může za rozbití Blízkého východu? No ten pán, který teď před několika dny zemřel a měl velký pohřeb, jistý John McCain, který byl jedním ze spoluarchitektů vzniku Islámského státu, je v roce 2013
přijel do Sýrie a dojednal s tehdejšími členy syrské osvobozenecké armády Free Syrian Army nebo FSA, s nimi na schůzce dojednal vznik úplně nové organizace Islámského státu, kterému budou Spojené státy takzvaně undercover, to znamená tajně, řekněme, dodávat zbraně, dodávat finance, a oni se pokusí rozbít Sýrii. Čili kde jsou ti muslimové? Toto neorganizovali muslimové, rozvrat sociálního systému severní Afriky. To neorganizovali muslimové, kteří rozvrátili Sýrii, kteří rozvrátili celý Blízký východ. To jsou lidé napojení na Dům Sion. Buď na americké straně Atlantisu, to znamená Dům Rockefeller, lidé napojení na, můžeme tomu říkat, americký chazariát, a lidé napojení na východní stranu Atlantisu, to znamená na londýnské City, na Dům Rothschild. Systém nosatého řízení. Rozvratu celé západní civilizace. Což proběhlo následně v podobě indukované migrace z rozvrácených prostorů, migrantů, muslimů, kteří se nyní řítí a hrnou do Evropy. A Evropa to má řešit. A občan se má podělit o svůj životní prostor s těmito migranty. Ano, všichni z nich, až na výjimky, všichni z nich jsou ekonomičtí migranti. Ale jeďte se podívat do té severní Afriky. Jeďte se podívat do toho Egypta, jeďte se podívat tam do té Libie, do těchto zemí, jeďte se podívat na Blízký východ. Tam není žádná budoucnost pro ty mladé Araby. Dokud tam byli diktátoři, dokud tam byl Saddam Hussein v Iráku, dokud byl Muammar Kaddafi v Libii, tak byl ukotvený sociální systém pro všechny muslimy, který je držel v místě doma, aby seděli na prdeli. Přišel ale nosatý pán, rozvrátili celý prostor v severní Afriky, rozvrátili celý Blízký východ a výsledkem je obrovská migrační vlna, kterou dneska podporuje v Evropě kdo? No opět lidé na seznamu nosatého pána, pana Soroše a jeho neziskovky, paní Judith Sargentini a další kohorty zrádců, kteří před dvěma dny hlasovali proti Maďarsku i z českých poslanců, i z českých europoslanců. Pan Poche, rádoby kandidát, rádoby ministr zahraničních věcí České republiky. Jako jediný z ČSSD mimochodem. Nikdo jiný z ČSSD na to neměl žaludek. To jako jenom on. Nikdo jiný. A další poslanci, paní Dlabajová, pan Telička, další z hnutí ANO, všichni hlasovali proti Maďarsku. A kde tam jsou ti muslimové mezi nima, kteří hlasují proti Maďarsku, proti jediné zemi, která brání migraci, nasunování těch Arabů do Evropy? Kdo z nich je muslim? Kdo z nich je džihadista? Ani jeden. Takže to nejsou muslimové. Muslimové jsou jenom nástroj. Použitý nástroj, který drží v ruce někdo úplně jiný. Takže když se díváte na džihad, nedívejte se na nástroj. Dívejte se na ruku, která ten nástroj drží, která ho táhne do Evropy, která mu otevírá dveře, která mu otevírá náruč a zve do Evropy. Takže proto já jsem napsal do toho článku, že to, co bude probíhat, tak je proces islamizace celého evropského prostoru, který čeká celý křesťanský prostor, včetně Ruska. A to je velice depresivní. A jediná cesta ven z toho je, opět se budu opakovat, pro národní ukotvení, které je definováno ochranou tří kruhů. Kruh rodiny,
To znamená nepřipuštění prosazování jednotlivých principů homo agendy a rozvratu tradiční rodiny, ochrana druhého kruhu vašeho životního prostoru, abyste nedovolili, aby vznikala geta cizinců u vás, ve vašich městech. To je důležité. No a ochrana třetího kruhu, okruhu národa, znamená hranic národa a ekonomiky uvnitř hranic tohoto národa, ochrana kapitálu uvnitř tohoto národa a ochrana i sociálních jistot, mezi které jednoznačně patří starobní důchody. Kdokoliv zvyšuje věk odchodu do důchodu, bez toho, aby zajistil radikální prodloužení života nebo takzvaného parametru dožití, průměrného dožití člověka, tak nedělá nic jiného, než že se podporuje nebo podílí na procesu autogenocidy vlastního národa. To platí všude, to je univerzální stanovisko. A nelze to omlouvat ničím jiným. Můžete si vytvořit obraz usvíceného vladaře. Ale když vám řekne, budete odcházet do důchodu o 5 let později a budete v průměru v důchodu žít jenom 2,5 roku, než umřete v průměru. Teď mluvím o Rusku, kde je u mužů katastrofálně nízký věk dožití, jenom 67,5 roku. Tak to znamená, že se podílíte svým procesem řízení na autogenocidě vlastního národa. Můžete proto hledat jakékoliv omluvy, ale omluva proto zkrátka není ve chvíli, kdy čínské firmy vyvádějí z prostoru za Uralem ven kapitál z Ruska. A v zemi nezůstávají peníze pro ruské důchodce do prdele práce. Teď reaguji na některé, na jiném serveru, takové ty bláboly, které tam pořád všichni ještě píšou a vidí a nechápou souvislosti, co se děje Rusům, obyčejným Rusům, za které my se musíme postavit, jako se stavíme za obyčejné české lidi. Ne, aby jsme se stavili za politiky. Ti nepotřebují naši podporu nebo naše obhajování, ti musí být kontrolováni. Ale podporu zasluhují obyčejní lidé. A my se musíme dívat, co se děje obyčejným Rusům. To je důležité, protože když padne Rusko, padnou všechny slovanské národy. Všechny. Je to jediná bariéra vůči absolutní hegemonii domu Sion v celém křesťanském prostoru, který nepočítá s přežitím křesťanského, řekněme, genomu, kdybychom to tak řekli, nebo řekněme prostoru, životního prostoru, které bylo ukotveno na oněch klasických, tradičních křesťanských základech. To znamená, ty se všechny točí okolo tradiční rodiny. Ne, na tom oni nemají zájem. No, takže strhávání sklapek z očí, schopnost čelit realitě, schopnost zvládnout a ustát srážku s realitou a především odvaha unést pravdu. To je to hlavní, to je to důležité. To znamená, nečekejte na Mesiáše, že někteří lidé si zvolili Mesiáše Vladimira Putina, jiní si volí Mesiáše Viktora Orbána, jiní si zvolili Mesiáše, já nevím, Donalda Trumpa, jiní mají Mesiáše asi někoho úplně jiného, třeba pana Duterteho na Filipínách a tak dále. To jsou různé procesy řízení, ale nikdo z nich nezachrání národ, který se nechce nechat zachránit, který rezignuje na procesy řízení na druhém kruhu, to znamená svého životního prostoru. Národ, který nechodí k volbám, kde se rozhoduje o jeho životním prostoru. To znamená, jsou různé ty volby
do těch, místních zastupitelstv, ale konec konců i do Evropského parlamentu, protože tam potom se rozhoduje o těch dotacích, které jdou zpátky do regionu a z regionu zpátky do oblasti vašeho bydliště. Takže tam se o tom rozhoduje. Jestli vzniknou nějaké ty ubytovny ve vašem městě pro ty cizince, pro ty migranty, anebo jestli nevzniknou. Jestli ti zvolení zástupci na těch městech, na těch odborech, jestli když je to zasedání té městské rady, jestli tam sedí lidé, kteří kopají za národ, za svůj životní prostor, a nebo kopají za ty kasičky, za ty prasátka, za to všimné, za ty obálky, společně pro migraci, společně za ubytovny pro uprchlíky, pro muslimy, pro Araby. Chystáme o tom článek na Aeronetu ve spolupráci tady s Vítkem. Takže to je otázka, kdo je ochotný se zajímat o svůj vlastní životní prostor. Politici nebo i vy sami o sobě, vy samotní. Kdo se chce starat o životní prostor? Když to necháte na mesiáších, tak dopadnete jako ruští starobní důchodci. To je realita. A kdo se s tím dokáže vyrovnat, ten je na tom dobře. Kdo se postaví do pozice odmítače, sebezapření, vyznavače glorioli, modly, ten dopadne ze všech nejhůř. Byli jste varováni. Takže já bych to takhle ukončil, Vítku, předal bych ti slovo, ty k tomu určitě také řekneš spoustu slov, a jestli potom ještě stihneme jedno téma, přišli bychom automaticky na určitou debatu o tom, co se stalo ve Štrasburgu před dvěma dny, a probrali bychom téma Viktora Orbána. Ano, přesně tak, máme to přesně v plánu, jak jsme si řekli před vysíláním. Já jenom připomenu, v zásadě v rámci toho, o čem jsi mluvil, já jsem si tady dělal stručné poznámky v bodech, abych na něco nezapomněl, tak ohledně francouzského masakru, tak dokonce Česká televize informovala, to byly ještě poslední záchvěvy nebo zbytky nějaké objektivity a nestrannosti z pozice nebo na obrazovkách České televize, které jsme tam mohli spatřit, tak Česká televize informovala 16. listopadu 2015 o tom, že se v Praze vyskytoval terorista zapojený v útocích právě v pařížském masakru 13. listopadu 2015 v Bataclanu jménem Abdelhamid Aboud, který označil letiště v Ruzyni pro ostatní teroristy jako nadmíru bezpečné, kde se nikdo nikoho, nebo kde se nikdo o nikoho moc nezajímá. To je hezké vysvědčení, že, které máme. Takže tohle tady proběhlo, jo? Takže abychom si uvědomili, že to není pouze jeden osamocený případ. Samozřejmě máme tady zhruba 7 bojovníků, kteří postupně odešli do Sýrie. Máme tady další transakční platbu, která byla z České republiky, myslím, odešli do Sýrie, další transakční platba, která byla z České republiky transferována právě do Sýrie v rámci Islamského státu, o tom informovaly tajné služby. O tom bychom se mohli tady bavit velmi dlouho, mám tady těch informací opravdu hromadu, ale já bych se ještě vrátil v závěrem tohoto bloku k případu Dominika K., který se fotil se styčeným ukazovákem. To je velmi důležité, pravé ruky. Jako radikálové z Islámského státu tímto gestem ozbrojenci odkazují na tauhid, takzvaný islámskou nauku o jedinečnosti boží, nebo jedinosti boží spíš. A ta tvoří první část takzvaného islámského kréda šahídy, která praví, není Boha kromě Aláha a Mohamed je posel boží. No a tohle heslo má na svojí vlajce třeba Islámský stát, ale i palestinský Hamas například, nebo dokonce Saudská Arábie mimochodem. No a když ozbrojence Islámského státu zvedají ukazováky, tak tím dávají vlastně najevo svou oddanost islámu, který je mimo jiné, nebo který mimo jiné požaduje zničení západních státních struktur. Takže to bychom si měli uvědomit. Ale ještě další věc. Zhruba před rokem Dominik K. zveřejnil na Facebooku video, kde další Bulhár, jeden nějaký Bulhár tady v České republice, sliboval věrnost Aláhovi a tím přijal islám. To probíhalo v pražské mešitě a tento slib přednášel místopředseda ústředí muslimských obcí Vladimír Sáňka.
To je také zajímavé. A s tím točil video sám Dominik K., který byl zatčen z přípravy bombového útoku tady v České republice. Vzpomínáme si na 25. duben 2014, kdy byla domežity v Praze provedena razie UOZ bývalého nejen kvůli podezření zdržených zbraní, ale i s ohledem na 146-stránkovou knihu Základy tauhídu, islámský koncept Boha. Autora Bilala Philipse. No a ten autor Bilal Philips, to je salafista, že jo, v podstatě ten nejradikálnější islám, salafistický směr islámu, hlásající nenávist a netoleranci k jiným náboženstvím. No a Vladimír Sáňka zajistil překlad, vydání a distribuce této knihy. No a byl zproštěn mimochodem obvinění v úterý 27. února 2018. Takže v podstatě napojení na nejvyšší představitele islámské obce měl tento Abdal Rahman, neboli Kamil K., nebo Kamil Dominik K., který byl zatčen. Takže to jenom bychom takto dovršili tuto kauzu. Samozřejmě potom pojedeme pokračování, protože máme další informace ohledně Sámiru Šahadehovi, jeho manželce, dětech a tak podobně. To jsou docela výživné informace. VK, chceš k tomu ještě něco říct, nebo půjdeme rovnou ještě do konce hodiny k Miroslavu Pochemu? Půjdeme k dalšímu tématu. Fajn. Miroslav Poche jako nominant ČSSD na post ministra zahraničí definitivně končí po tom, co hlasoval v Europarlamentu pro sankce namířené proti Maďarsku, které jako jediný stát Evropské unie opakovaně odmítá migraci. Už tady VK o tom mluvil, tak to vezmeme opravdu telegraficky do konce hodiny a spolu s europoslanci ANO, Pavlem Teličkou, Petrem Ješkem, paní Charanzovou, paní Labajevou, která je zachycena v jednom z těch dokumentů v rámci vytipovávání Čoče Sereše, tak torpédovali přátelské vztahy mezi Viktorem Orbánem a Andrejem Babišem. Pro sankce proti Maďarsku hlasovalo celkem 9 europoslanců mimochodem. Miroslav Poche VK musel vědět přece, že hlasováním pro sankce proti Maďarsku mu vynese rozsudek smrti na post ministra zahraničí. Čili proč si myslíš, že takto stejně hlasoval Miroslav Poche? No, my jsme dostali informace právě z okruhu Lidového domu, za kterou velice děkujeme dotyčnému, protože tyhle ty interní věci jen tak neunikají na veřejnost. Miroslav Poche totiž je velmi horkým kandidátem na příštího eurokomisaře za Českou republiku po příští rok květnových volbách do Evropského parlamentu. No tak ten se bude České republice mstít možná i za... Má to být, samozřejmě, že to je ještě neoficiální informace, ale má jít tedy o jakousi kompenzaci za to, že prezident republiky nechce, a teď už po téhle kauze s Viktorem Orbánem a hlasováním Miroslava Pocheho proti Maďarsku, teď už je to naprosto vyloučené, už je zcela jasné, že ministrem zahraničí nebude. A protože koaliční smlouva uzavřená mezi hnutím ANO a ČSSD mluví o tom, že ministerstvo musí obsadit, nebo ministerstvo zahraničí musí obsadit člověk, který je nominovaný za ČSSD, tak se vlastně teď připravuje jakási určitá floskule, de facto cesta, jakým způsobem by na post eurokomisaře byl dosazen Miroslav Poche bez ohledu na výsledek voleb do europarlamentu. To znamená, předpokládá se, že zvítězí hnutí ANO, které bude mít asi nejvíce členů nebo nejvíce zvolených eurokomisařů, teda europoslanců, ale přesto by asi Česká republika na základě této dohody navrhla za Českou republiku jako eurokomisaře právě Miroslava Pocheho. To znamená, jakási kompenzace za to, že nemohl být ministrem zahraničí. No a to najednou nám otevírá obzor. Najednou je jasné, proč jako jediný z ČSSD hlasoval proti Maďarsku a hlasoval pro zahájení žaloby proti Maďarsku. Protože všichni ostatní poslanci a socialisty se buď nezúčastnili, nebo se zdrželi. A nebo byli proti, teď já nevím, jak je to tam na tom seznamu, já se teď musím jenom rychle podívat, dívám se na ten seznam a z frakce socialistů, ano, z frakce socialistů byl proti potrestání Jan Keller z ČSSD. Takže i z ČSSD tam byl někdo, kdo byl proti,
a zdrželi se Pavel Poc z ČSSD a nezúčastnila se hlasování Olga Sehnalová z ČSSD. Takže tito buď hlasovali proti návrhu, anebo dokonce se nezúčastnili. Takže jediný ze socialistů z ČSSD, kdo hlasoval pro potrestání Maďarska, je Miroslav Poche. Spolu s ostatními lidmi, kteří jsou už jenom z TOP 09, z hnutí STAN a z hnutí ANO. Takže to je pěkná společnost. Pan Poche může být na sebe v uvozovkách opravdu pyšný, protože je v jednom ansáblu s hnutím ANO, no tak konec konců koaliční partner, že je v jednom ansáblu s hnutím STAN a je v jednom ansáblu se stranou pana Kalouska TOP 09. Protože z TOP 09 hlasovali pro potrestání Maďarska Jiří Pospíšil, TOP 09, Jaromír Štětina, TOP 09, Luděk Niedermayer, TOP 09. Takže já myslím, že to jenom pouze vykresluje to, že Miroslav Poche definitivně rezignoval na to, že se někdy i teoreticky stane ministrem zahraničí a vsadil všechno na jednu kartu. To znamená, aby měl oko u hlavounů Evropské unie, kteří stojí za touto iniciativou. To jsou oni, kteří budou rozhodovat samozřejmě o tom, kdo bude kterým eurokomisařem. A myslím si, že udělal velmi důležitý zářez, že si ho zapamatují, že to je on, kdo takzvaně drží basu. Takže bude mít, pokud bude nominován, pokud ta dohoda bude jakoby naplněna mezi hnutím ANO a ČSSD, tak je velmi pravděpodobné, že příští, nebo tu štafetu po paní Jourové, která je teď eurokomisařkou za Českou republiku, že tu štafetu převezme právě Miroslav Poche. No, tak to já říkám, pokud se tak stane, tak pánbu s námi a zlé pič. No. Tak já myslíš, takže že má na to nominování eurokomisaře vliv i prezident v rámci ministerstva zahraničí, nebo to má v gesci pouze ministerstvo zahraničí, nebo kdo to má v gesci? Ne. O tom, kdo je, nebo kdo se stane eurokomisařem, o tom rozhoduje pouze Evropská komise. Jednotliví činovníci, o tom nerozhoduje prezident, o tom nerozhoduje nikdo tady z těch lidí, nebo kdo by jsme si mysleli jako u běžných voleb, nebo že někde něco někdo nastavuje. To si rozhodují přímo globalčiky, přímo v Evropské komisi. Tam přímo mezi sebou si řeknou, kdo by z těch vybraných asi tak mohl být tím nejvěrnějším souputníkem na obsazení místa eurokomisaře za jednotlivé země. Jasně, takže ale kdo ho deleguje v rámci České republiky, protože kdyby ho nikdo nenominoval, nebo delegoval, jako kdo by si ho mohl vybrat, tak by tam nemohl být. Deleguje ho vláda. Vláda České republiky ho deleguje. Ta se dohodne v rámci koaličního jednání, na vládě se dohodnou, že česká vláda jmenuje a deleguje jako kandidáta za Českou republiku, že deleguje pana Pocheho jako eurokomisaře. No a tím je to stvrzené. A tady v tomto ohledu nemá už potom prezident žádné pravomoci, tam už to nemůže ani blokovat, takže oni to vymysleli takhle tímhle tím způsobem, že jakoby mu de facto dají ještě jakoby povýšení, protože z hlediska těch rozhodovacích pravomocí je pozice eurokomisaře mnohem vyšší samozřejmě v těch strukturách, než je pozice ministra zahraničí za nějakou národní zemi. Jo, v tom pohledu těch evropských struktur, takže on vlastně povýší v tomto ohledu. No, takže nikoho to nemůže překvapit, je to takhle nastavené. On věděl, že si tím pomůže a de facto se připojil k té skupině lidí z hnutí STAN a TOP 09 k tomu, aby hlasoval proti Maďarsku. Tak to je skvělé. Na konci této hodiny bych tady uveřejnil takový špek, který jsem se dozvěděl a který do určité míry ilustruje nebo demonstruje rodinkaření, které probíhá i ve vysokých, naprosto vysokých pozicích, protože ještě Bohuslav Sobotka do úřadu přivedl Aleše Chmelaře. No, Aleš Chmelař byl s blízkým spolupracovníkem Bohuslava Sobotky, že jo? Byl velmi etablovaný v rámci ČSSD, no a Bohuslav Sobotka dokonce, nebo takhle, ten Aleš Chmelař dokonce kandidoval
za ČSSD do parlamentu 17, nebo respektive ve volbách 2017, parlamentních volbách minulý rok v Jihomoravském kraji. A Aleš Chmelař se stal státním tajemníkem pro evropské záležitosti. No a toho si potom on ponechal Andrej Babiš, když nastoupil do své funkce v rámci premiéra po Bohuslavu Sobotkovi. Ale potom teď vypadá, že bude Aleš Chmelař odcházet, protože tam vznikají nějaké nesourodé rozepře mezi Andrejem Babišem a Alešem Chmelařem. A manželkou, a teď se k tomu dostává, manželkou Aleše Chmelaře byla Jana Maláčová, protože oni mají jiné příjmení, že oni si nezměnila příjmení, že ona Chmelařová, ale jmenuje se pořád Jana Maláčová, takže to nebylo na první dobrou patrné, že jsou manželé. Takže manželkou toho Aleše Chmelaře, Sobotkova blízkého spolupracovníka, spojence, byla Jana Maláčová, která se v červenci stala na krátkou dobu ministryní práce a sociálních věcí, to si pamatujeme, po té aféře kolem částečně opsané diplomové práce odešla. Takže to je jenom takový špek v podstatě, to jsem vůbec nevěděla. Mnozí určitě budou překvapení, jakým způsobem ona byla zaangažovaná v rámci těch vysokých vládních pozic a struktur, že to je opravdu ty marionety, jakým způsobem to probíhá v podstatě ten manželé, jo, tady můžeme mluvit o Kláře, teď si nespomenu na příjmení, v rámci agentury pro sociální nebo začleňování, jak se to jmenuje, jo, a tak dále a tak dále. V podstatě manželé, příbuzní tam toho kámoši, tohodle, opravdu to jsou buď dohazovačky v rámci nějakých nepotismů, anebo právě ty marionety, jakým způsobem to probíhá na bázi i těch vysokých, jo, to není jenom, že třeba v rámci nějakých dozorčích nebo správních rád firem, jo, něco takového, ale probíhá to úplně neskutečně v těch vysokých pozicích vládních struktur. No samozřejmě to jsou rodiny, to jsou celé familie, které jsou napojené, řekněme, na úřad vlády, na jednotlivá hnutí, která ovládají některé rezorty nebo některé politické strany. To je onen proces neoliberálního řízení nebo neoliberální demokracie. To znamená, ten, kdo může takzvaně se k tomu koryto dostat, tak si tam přivede celou svoji rodinu. Proto poslanec si přivede, já nevím, manželku nebo poslankyně manžela, přivede si, já nevím, své zletilé dítě, dělá asistenta a tak dále. To znamená, aby ten příjem do toho rodinného rozpočtu, do té kasičky, aby byl co největší, aby se za to volební období podařilo nahospodařit co nejvíce peněz. Protože mnoho lidí na tom mnohem hůř. Musí dřít v montovnách za nějakou mzdu. A nebo jsou na tom lidé ještě hůř. Třeba v některých montovnách se dá vydělat i nějaký ten peníz navíc, když dřete a vezmete třeba sobotní směnu, nebo vezmete noční, protože to jede na nepřetržitý provoz. A máte jich víc. Tak jako jo. Některý lidi mají ještě míň. Takže oni prostě to je, co můžeš to utrhni. To je systém politiky, jo. Co můžeš to utrhni a je potom logicky, že nemůžete očekávat, že bude někde prosazovaná nějaká národní politika, protože z národní politiky žádné peníze nekoukají. Nikdy nekoukalo z národní politiky. Myslíte si, že koukají nějaké peníze z národní politiky, když budete dělat národní politiku? Myslíte, že někdo zasponzoruje vaši národně ukotvenou politickou stranu? To byste byli naivní. Ale když si spustíte a otevřete globalistický subjekt, když si spustíte nějakou globalčikovskou stranu, která má takzvaně neoliberální ukotvení, najednou máte na ruce oligarchy, najednou máte na ruce různé sponzory ze zahraničí, různé fondy, různé štiftungy a už vám to přibývá, už vám tam sypají peníze na ten účet, na ten stranický a už můžete dělat politiku a už můžete mít reklamu na billboardech a tak dále a tak dále a tak dále. No, všechny velké strany, které chtějí dělat velkou politiku a jsou všem ty systémové strany a hnutí ANO, no tak Andrej Babiš, že jo, nasype 500 miliardy a vyhraje volby. No, kdo to má? Bych použil ten výrok. Kdo z vás to má? No. Takže to je zkrátka ta politika, že, nebo zastupitelská demokracie, kdy jsou zvoleni jenom ti, kteří na to mají, kteří získají nějaká procenta, dostanou se přes těch 5% a dostanou se do parlamentu. No, ale problémem je, že zastupitelská demokracie má
svoje mouchy, zásadní mouchy. No ale jak to řešit? No, řešením je třeba přesunutí voličského práva do ulice, nebo na ulici, takzvanou přímou demokracii. No jenže to sebou nese zase další rizika. O tom jsem mluvil už před několika týdny, že zastupitelská demokracie sebou nese davový efekt. To znamená zrovna davově, tak jak je ukotvená společnost, co je hlavním tématem číslo jedna, tak jakoby úplně na úrovni améby, ano, ne, 1-0, true, false, to znamená jakéhosi switchového fungování, potom pracuje a funguje celá společnost. To znamená, vy vykreslíte třeba společnost, nebo vymodelujete společnost do takové pozice, aby třeba, já nevím, nesnášela nějaký proces. To je úplně jedno. Můžou to být, na jedné straně to můžou být migranti. To znamená, celá společnost se indukuje do té pozice odmítání migrace, protože to ohrožuje náš životní prostor, je to logické, všichni se na tom shodnou, až na ty vítače, sluníčkáře a tak dále. Jenže problém je v tom, že to je indukovaný proces. Není to proces, který by vyrobili muslimové, že by od někud utíkali sami o sobě, že by se rozhodli. Je to proces, který indukují elity. Ať už to byla vláda pana Sarkozyho a pana Berlusconiho, tyto dvě vlády odstartovaly, a pana Blaira, Camerona později, kteří odstartovali všechny tyhle ty procesy, které vedly k destabilizaci severní Afriky, k rozvratu na Blízkém východě. Takže to nebyly muslimové. To znamená, je to indukovaný proces. Není to přímý proces, je to indukované. Skrze něco, skrze někoho. No, a ti politici zase jenom dělají indukovanou politiku. To znamená, která je vyvolaná něčím jiným. Reagují jako améby na podněty, na světlo. Rozsvítíte, améba reaguje, zhasnete, přestane reagovat. Baterkový efekt na ty voliče, na ty lidi. A když zavedete přímou demokracii, tak já se obávám, aby prostě tenhle ten model baterkového efektu se nepřenesl do rozhodovacích procesů v přímé demokracii. To znamená, že to nemusí být jenom ty volební otázky, které jsou jakoby pro nás ty kvalitní a dobré. To znamená, odporujete migraci, nechcete, aby do České republiky proudili migranti, ano, ne, no tak tam je to jednoduše nastavitelné pro nás. No ale co když přijde jiný podnět a ten řekne, souhlasíte se zákazem alternativních politických stran nebo alternativních serverů nebo se zvýšením volebního kvóra do něčeho, já nevím, do parlamentu, nebo já nevím, do nějakých jiných volených struktur? Ano, ne. No a tam už to tak jednoznačné není. A souhlasíte s tím, aby na území České republiky pro ochranu naší země před ruskou agresí byla umístěna, rozmístěna vojska americké armády, anebo vojska spojenců na to? Souhlasíte? Ano, ne. A najednou byste zjistili šokující věc, že většina společnosti by bez mrknutí oka schválila pobyt vojsk NATO na území České republiky. A bez mrknutí oka by ta ulice schválila zákaz alternativy. Protože to je to proruská, financovaná z Kremlu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ta samá ulice. Takže pozor na to, co si přejete. Já teď mířím hlavně na to, jak lidé třeba hledají všemocný lék v tom, že skorumpovaní politici jsou skorumpovaní a tudíž jim nebudeme věřit a budeme si všechno rozhodovat na ulici v tom přímém referendu. Tohle je velice nebezpečný kalkul. Podívejte se na ulici. Když chcete dělat politiku z ulice, podívejte se na ulici. Koho tam vidíte? Vidíte tam sluníčkáře, vidíte tam antifu, vidíte tam socialisty, neoliberály, kteří skandují
a staví se do obrovských průvodů a manifestací a odporují manifestace proti nenávisti a proti xenofobii, jak probíhají tady v Německu, proti Pegidě, proti AFD. To znamená, že dát moc ulici bez toho, aby bylo zajištěno, že ta ulice bude mít pronárodní ukotvení, je nebezpečný proces, který vede do pekel. Jenže teď už zacházíme úplně do jiného tématu. To znamená, jestli je lepší parlamentní systém nebo přímá demokracie nebo tohleto. Já jsem na to dostal několik e-mailů, že jak se na to dívám, jako jestli je lepší teda zachovat tu zastupitelskou demokracii a nebo jít do té přímé, když lidé se ptají, jestli náhodou není příliš nebezpečné, že by tu přímou demokracii jako přímo využívali právě lidi, jako je Pražská kavárna a tak dále, protože oni dokážou mobilizovat prostě miliony lidí. Jenom si všimněte, jak oni dokázali zmobilizovat lidi proti Miloši Zemanovi. To dopadlo jenom těsně. A jenom kvůli tomu, že ještě se nenarodilo tolik nových voličů. To znamená, každý rok je těch mladých a neoliberálně ukotvených voličů, kteří vycházejí z globalistického českého školství, o 130 tisíc více každý rok. Každý rok co rok. Rok co rok. Takže jim stačí jenom si počkat, než budou mít tu většinu. A když budou mít většinu, dovedete si představit, co oni udělají, kdyby existovaly nějaké systémy přímé demokracie, přímo z ulice? To já si vůbec radši ani nechci představit. Takže já nevím. Já nevím, já teď nevím. Opravdu, to je, jako reaguju na ty e-maily, co přišly, že opravdu je zcela evidentní, že systém zastupitelské demokracie v parlamentech, že je zkorumpovaný, je ovládaný cizími mocnostmi, neziskovkami a tak dále, nefunguje. Ale převedení do ulice, do přímé demokracie je velmi nebezpečný. To znamená, pokud k těm volbám přijdou hlavně sluníčkáři, tak je konec. Tak prohlasují a odhlasují úplně všechno. Včetně třeba zákazu některých nepohodlných politických stran. Řeknou, tohleto strana je extremistická. Pojďme ji zakázat. A tak dále. Takže pozor na to, co si přejete. A máme už 20.07. Takže Vítku, já bych tady to ukončil. Dali bychom si přestávku, no, jednu písničku a po přestávce bychom se pustili do dalšího tématu. Co říkáš? Dobře, dáme jednu písničku, Martine, jestli souhlasíš. A já bych jenom připomněl, že v další hodině se budeme bavit o také Miroslavu Pochemu, ovšem trošku v jiných konotacích a souvislostech ve světle, protože probereme hru, ve které hraje hru právě Miroslav Poche v souvislosti s Milošem Zemanem. Jde to přes i Andreje Babiše a také přes Jiřího Rusnoka v rámci guvernéra České národní banky a končí to právě třeba u skupiny PPF Petra Kellnera a samozřejmě to zastřešuje čínský velvyslanec, protože čínskému velvyslanci právě končí, pardon, českému velvyslanci v Číně, tak českému velvyslanci v Číně končí právě mandát někde v říjnu, v listopadu a hovoří se o tom, kdo by tam mohl být nominován. A právě to jsou velmi zajímavé události a situace, které kolem toho začínají být rozehrány a figurují tam právě tito zmínění představitele. Takže velmi zajímavé, počkejte si dále na druhou hodinu. Martine, dáme další písničku. Střesme se demokracie. Demokracie je o tom, když dva vlci a jehně hlasují o tom, co bude k večeři. Benjamin Franklin. Já se zeptám, zda Vítek je napříjmu. Já jsem tady, Martine, zdravím tě. Jo, výborně. Ano, ano, jsme tady všichni, jsme připraveni. Fajn, jdeme na to, je to vaše. Super, tak fajn. Miroslav Poche, jak jsem avizoval před písničkou a navnazoval jsem vás, posluchači, na další hodinu, tak Miroslav Poche rozehrává další hru kolem nominací velvyslanců do Číny, nebo velvyslance do Číny, českého velvyslance do Číny. Jedná se o velký politický spor, boj, o který
nebo do kterého je zapojený prezident Miloš Zeman, prezident, premiér, potom Andrej Babiš a v neposlední řadě i guvernér České národní banky Jiří Rusnok. Podle Zemana a Babiše by se měl stát velvyslancem v Číně viceguvernér ČNB Vladimír Tomšík a Miroslav Poche jako politický náměstek nebo tajemník, nebo co on tam přesně dělá, to nikdo pořádně ani neví, šéfuje personální radě takzvané. No a tato personální rada právě velvyslance navrhuje. A Miroslav Poche jako velvyslance do Číny vybral náměstka ministra zahraničí, to znamená Jiřího Hamáčka, Jana Hamáčka, pardon, ale také hlavně jeho dlouholetého stranického kamaráda, a už jsme zase u těch kamaráčovtů, Lukáše Kautského. No a prezident Zeman, jak víme, má eminentní zájem na obchodování s Čínou v rámci takzvané diplomatické ekonomiky nebo ekonomické diplomacie. A proto po dohodě s jeho kamarádem, guvernérem ČNB Jiřím Rusnokem, protože toho nominoval na post premiéra úřednické vlády, že v roce 2013 si vzpomínáme, tak chce do Číny jejich člověka, samozřejmě z ČNB, znamená viceguvernéra České národní banky Vladimíra Tomšíka. No a v Číně by se mohl Vladimír Tomšík, protože to je samozřejmě velké jméno, má to samozřejmě velký dozvuk, velké jméno, když je to guvernér, bývalý viceguvernér ČNB, tak tady by se mohl Vladimír Tomšík v rámci Číny jako bývalý guvernér ČNB opřít o podporu některých skupin, které v Číně podnikají. V čele s PPF Petra Kellnera, jehož soukromým letadlem se prezident Zeman nechal svést při jeho návštěvě z Číny. A kruh se nám tím pádem hezky uzavírá. Takže Jiří Hamáček je teď v kleštích, Jan Hamáček je teď v kleštích, protože buď nominuje Tomšíka a rozhází si to u jeho ČSSD, protože pro Tomšíka je Babiš se Zemanem, no, anebo nominuje Kautského a rozhází si to u prezidenta a premiéra, protože Kautského chce zase ČSSD. Takže jak z toho ven? Ale v podstatě to navazuju lehce, nějakým způsobem i nepřímo VK, jak jsi mluvil o Číně, která vyvádí kapitál z Ruska v rámci nakupování pozemků za Uralem, tak Čína začíná hrát poměrně zásadní roli v rámci dalšího velvyslance v Číně. Myslíš si, že je to opravdu tak významná funkce? No naprosto. Já bych řekl slova klíčová, protože si musíme připomenout, že právě Miloš Zeman otevřel Číně bránu do Evropy při návštěvě Xi Jinpinga v Praze. To nebyl jenom symbol, to má daleko sáhlé konotace nakoupení pražské fotbalové Slávie, CFC a tak dále, tak dále. To je státní podnik, polostátní podnik, obrovský konglomerát napojený na komunistickou stranu Číny, na různé kapitálové struktury. CFC je napojená mimochodem na Goldman Sachs. Jsou tam lidé z Goldman Sachs. No, to znamená... Samozřejmě u nás, že? Ano, přesně tak. Takže to je opět napojení na Dům Rothschild. Znovu je to napojení na takzvaný Dům Sion, na Dům Rockefeller, tedy specificky na americké straně Atlantiku. Takže vyvádění kapitálu, aby bylo jasné, o co se snaží momentálně teď Čína. Procesy, které nastartoval Donald Trump, mají izolační charakter, to znamená ochrana domácího trhu. Čínská ekonomika je nastavená jako čistě exportní. Její národní produkt je generovaný cizím prodejem, respektive exportem. Doma Číňani nenakupují nic. Domácí spotřeba je mizivá, je naprosto zanedbatelná. To jsou drobné. To znamená, že Čína je vazalem amerického dolaru a evropského eura. Bez vývozu na dolarové trhy a eurové trhy Čína skolabuje. Z tohoto důvodu čínská komunistická strana už před několika lety vytvořila konzorcium, respektive takové tajné nebo napůl tajné, ale spíš veřejně známé souručenství s lidmi okolo Goldman Sachs, který dneska de facto otevírají a umetají cestu americkým firmám před Trumpem, protože ten chce chránit americký trh, ale on by chránil daleko víc, kdyby mu to pánové z Goldman Sachs dovolili, mimochodem. Ale stejný problém řeší Čína i v Evropě. To znamená, když se dneska podíváte, všude dneska dominuje čínská produkce v Evropě. Valcuje dokonce i takový prostor, řekněme, sofistikovaných zařízení, jako jsou mobilní telefony, kde dříve dominovaly evropské firmy a řekněme třeba i ty americké, a podívejte se dneska,
dneska vévodí firmy, jako je Huawei, firmy, jako jsou Xiaomi. Ve Spojených státech je to jiná čínská firma ZTE, to znamená čínské firmy ovládají dokonce i takto sofistikované trhy. A je to jenom kvůli tomu, že se naučili dělat velmi důmyslná, sofistikovaná zařízení na vysoké úrovni, protože západní organizace v rámci globalizace vozily všechny technologie do Číny, aby vyráběly za lacino v Číně. A mezi tím Číňané se učili, dívali se, kopírovali, napodobovali, učili se, jak se dělají ty špičkové, sofistikované výrobky. A podívejte se dneska, kde Čína je na poli výroby elektroniky. Co neuvěřitelné. Podívejte se na všechny prodejní portály. Všude dominuje Huawei. Huawei Nova, Huawei P20, Xiaomi Mi 8, Pocophone F1 a další prostě jako produkty, které jako třeba někomu nic neříkají, a když se podíváte, tak jsou to nejprodávanější telefony vlastně v celé západní Evropě. Prostě Číňani prostě valcují trh s mobilními telefony a teď se třeba podíváte na to, jak funguje. Včera došlo v rámci keynote, společnost Apple uvedla nové iPhony za naprosto otřesné šílené ceny, mimochodem. Ani ne tak ve Spojených státech, ale především v Evropě, protože v Evropě se prodávají skoro o $300-400 dráž než ve Spojených státech. Z nějakých důvodů, nebudu radši rozebírat z jakých. A zkrátka ta ekonomika je nastavená tak, že Čína se snaží si vytvářet z vývozních zemí, kam vyváží ekonomické vazaly, aby bylo zaručeno, že nikdo Číně nebude házet klacky pod nohy stejně, jako to teď dělá Donald Trump ve Spojených státech. Proto se snaží navázat úzké vazby s lidmi okolo národních bank v Evropě, jako je ČNB, to znamená mít své lidi u sebe pod kontrolou, přitáhnout se je k sobě, jako velvyslance, mít s nimi dobrý kontakt, napojení na bankovní radu, mít jistotu, že jsou určitá ukotvení, která nebudou v budoucnu nikdy narušena bez ohledu na to, jak dopadnou volby. To je důležité. Proto bankovní sektor má takovou tu pozici, kdy je hlavním jakoby dozorcem nad volbami. Protože je úplně jedno, jak jsou zvolené jednotlivé volby. Kdo vyhraje volby nebo je prohraje, to je jedno, protože bankovní rada zůstává stejná. Banka má ukotvenou finanční monetární politiku, fiskální, tohle to všechno má ukotvené a nerozhoduje o tom zvolený elektorát, o finanční politice nerozhoduje zvolená vláda, nerozhoduje o tom ani ulice, ani ta přímá demokracie. Rozhodují o tom jenom nevolení pánové v bankovní radě centrální banky. Lidé napojení na dům Rothschild. To znamená opět na dům Sion. A někdo se začne hystericky smát a uvědomí si, tak proč teda já chodím k volbám. No, já na to odpovím. Chodíte k volbám, aby nebylo ještě hůř. Ne, aby se něco zlepšilo, ale aby nebylo ještě hůř. V takové jsme situaci. Taková je realita. Teď nemluvím o České republice, teď mluvím úplně obecně o celém prostoru takzvané západní civilizace. Aby nebylo ještě hůř. Proto i Babiš si zvolil to heslo ano, bude líp. Protože ví, o co se jedná. Lidi chtějí, aby bylo líp. Ve skutečnosti je to falzum. Je to lež. Jediné, co se hraje, je, aby západní společnost si udržela to, co si vybudovala. Aby nebylo ještě hůř. O to se hraje. O nic jiného. A proto Čína, pokud chce, hraje o to samé, mimochodem. Čína hraje úplně o to samé, aby nebylo ještě hůř. Takže Čína hledá cesty, jak si zajistit, že bude moci nadále bez ohledu na to, jak budou probíhat Brexity, jak budou probíhat Czechzity, jiné exity, jak budou se transformovat procesy v Evropské unii, bez ohledu na to,
aby měla Čína zajištěno, že její produkci a dovoz její produkce do Evropy nebude nikdo z politiků v Evropě blokovat. Jako to teď dělá Donald Trump. A když se podíváte, co se děje právě v tom Rusku za Uralem, tak si potom musíte dát vlastně jakoby ten otazník a říct si, tak s čím vlastně bojujeme? No, jednotlivé národy bojují o to, aby nebylo ještě hůř. To samé dělá Čína, to samé dělají všechny národy, se snaží, aby nebylo ještě hůř, ale ne všichni mají stejné výchozí podmínky. Mnoho, řekněme, zemí je na tom tak, že musí jenom sledovat politiku, která jim je určena někým úplně cizím, někde z ciziny. Dálkově. Někdo zvedne telefon a řekne, pane premiére, s touto politickou stranou vy nemůžete vytvořit koalici, protože oni jsou extrémisté. Ano, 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 máte pravdu, paní Merkelová, ano, no dobře, já teda vytvořím koalici s někým jiným, já zkusím teda ještě znova Lidový dům, zkusím, jestli se mnou půjdu do koalice. Pěkný den. Takže to je jeden způsob tvoření politiky. Druhý způsob tvoření politiky je silový. Ne zbraněmi, ale ekonomikou. Rusko mělo určité ukotvení a postavení před celou tou věcí s Majdanem v Kyjevě a následně s odchodem Krymu a s tím referendem. Takže do té doby Rusko mělo svůj ekonomický systém stabilizovaný exportem surovin. To znamená ropy, plynu. Za velmi zajímavé ceny, mimochodem, tehdy ještě. Po Majdanu se tohleto změnilo a Rusko v návaznosti na ty západní sankce uvalilo protisankce. Jednak, aby ochránilo domácí trh, což se povedlo, ale má to i jiný efekt, že některé věci nedokáže ruská ekonomika nahradit. To znamená, z vlastních zdrojů nedokáže suplovat něco, co zkrátka zajišťovaly západní společnosti. No a to teď vidíme právě v oblasti za Uralem. Protože firmy, které odešly v posledních letech například z prostoru zpracování, já nevím, teda užitných surovin z šlechtění nebo rafinace rud na střední Sibiři a tak dále, tam všude teď se objevují čínské metalurgické podniky, které teď obsazují celý ten prostor a Siemens prodal Číňanům teď podnik na zpracování manganu v, no, teď si nemůžu vzpomenout na ten prostor, jak se to jmenuje, na střední Sibiři. A oni zkrátka získávají pozice uvnitř Ruska a zavádějí tam čínský způsob industrializace. Čínský způsob. To znamená částkové systémy práce, to znamená čtyřhodinová pracovní doba, pětihodinová, dvouhodinová pracovní doba a rychlá rotace lidí. Proč? Kvůli vysoké efektivitě práce. Člověk, když pracuje jenom 2 nebo 3 hodiny, tak je více efektivní, než když pracuje 8 hodin. Jenže problém je v tom, že u částkových prací nebo na takzvané částkové směny si člověk nevydělá peníze. Když děláte jenom 2 hodiny denně, tak si nevyděláte tolik, když pracujete 8. Takže to je problém. Takže chudnutí společnosti. No a vyvádění zisků zpátky do Číny. No a tohle to jsou procesy, které nejsou jenom v Rusku, to je i v celé Evropě, však v České republice zejména, ne? Však to vidíte, jak řetězce, potravinové řetězce, banky zejména, každý rok vyvádějí desítky a desítky a desítky miliard zisků do ciziny, na západ, do svých bankovních matek, do Paříže, do Londýna. To znamená, nic nezůstává v tom prostoru, kde by ty peníze měly zůstat, kde generují ten zisk. Jdou pryč. No a tím se indukuje chudoba. Tím se indukují i nebo tím se indukuje i schodek na důchodovém účtu, kdy nejsou vyřešené starobní důchody pro lidi, kteří pracují dneska a půjdou do důchodu někdy za 25, za 30 let. Není to vyřešené, co s nima bude.
No jak by mohlo být vyřešeno, když hodnoty, které se vyrábějí a spotřebovávají v zemi, to znamená zisky, které plynou z národního produktu, když končí v cizích bankách a nejsou vraceny zpátky do ekonomiky. A to jsou jaké banky? Nějakých muslimů? Ne. No svatých pánů. Dům Sion. Takže my nebojujeme proti muslimům. My bojujeme proti sionistům. No a to je boj, to je strašný boj, který trvá už velmi dlouho. A každý, kdo se o to pokusil, tak v podstatě neuspěl. To je strašná bilance. Pokoušel se o to Stalin a pokoušeli se o to jiní politici a pokoušel se o to John Fitzgerald Kennedy a najednou jsou všichni pryč. Nikdo to nezvládnul. Takže jaký je to boj? Je to marný boj? No marný boj to není, protože když to vzdáte a když budete říkat, že něco marného, no tak to je ještě horší situace, než když s tím budete se snažit něco dělat. Ale dívat se na to, jestli bude zvolen nebo půjde do, já nevím, na post velvyslance do Číny tenhle ten člověk nebo tady ten člověk je úplně jedno, protože Číně je to úplně fuk. Jím jde o to, aby to byl člověk, který zajistí, že Číně nebude v Praze nikdo házet klacky pod nohy, protože Čína má plány na zintenzivnění vývozu zboží a celých investičních celků do celé Evropy. To jsou drobné, to, co se teď momentálně z Číny dostává do Evropy, to jsou drobné. To nemá vůbec význam. Chystají se jiné plány. Zatím k tomu není nějaká jakoby, jako důvod to odstartovat, ale chystají se výstavby obrovských, řekněme, ekonomických celků, elektráren, dálnic, přehrad, to znamená bodů, velmi důležitých bodů evropské infrastruktury i bezpečnostní infrastruktury a všechno už by to měla v podstatě mít pod palcem Čína. Budování evropské armády, spolupráce na úrovni výroby nových zbraní s Čínou, samozřejmě, už ne se Spojenými státy, s Čínou, s čínskými zbrojními podniky. Takže tohle to jsou komplexní procesy, komplexní změny a ti človíčkové, kteří v té Praze se snaží hádat o tom, jestli tam bude tady ten člověk nebo tenhle ten člověk, tak si hrajou jenom na písečku, který to je zrnko písku na obrovském pískovišti. To nemá vůbec žádný význam. Takže pro nás je to třeba taková jako zajímavost, že se tam přetahují o to, kdo bude, kdo nebude, ale ve skutečnosti se hraje o daleko hlubší procesy, které obsahují například ekonomickou bezpečnost Číny, která udělá všechno pro to, aby nedošlo k zhroucení ekonomického systému Číny, protože to by znamenalo válku. Pokud se zhroutí komunistická strana Číny tím, že dojde k rozvratu ekonomiky, na čemž velmi intenzivně pracuje Donald Trump, který se snaží zabránit vývozu zboží z Číny do Spojených států všemi prostředky, jak to jenom jde, tak by to znamenalo obrovský konflikt, vypuknutí třetí světové války mezi Čínou a Spojenými státy. Obchodní válka by plynule přešla v ozbrojený konflikt, jaderný konflikt. To jsou všechno kroky, které v podstatě vedou ze strany lidí, kteří stojí za Donaldem Trumpem, ti váleční jestřáby. Já stále nevím, jestli Donald Trump o tom ví, kam vede své kroky, nebo si to nedokáže domyslet, kam vedou jeho kroky k izolaci Číny, když Čína nemůže být izolovaná, pokud by došlo ke krachu v Číně, tak to sebou vezme celou světovou ekonomiku, protože dneska všechno je vyráběno v Číně. Od, já nevím, nějakých procesorů, až já nevím, po auta, já nevím, po rýži, kterou doma, který vaříte, tak to všechno je vypěstované prostě v Číně. Takže v dnešní době globalizace je nastavená na stabilitě. Pokud stabilita není a kdokoliv se snaží tuto globalizaci rozvrátit, tak je nepřítelem globalistů. To znamená, že Trump je ten, který organizuje boj proti globalistům.
proto znova taková ta nedorozumění o tom, že jestli Trump je na straně globalistů nebo proti globalistům, musíte si uvědomit, že kdokoliv ohrožuje globalizační postavení světového obchodu, je nepřítelem globalistů. Už si to pro Boha jednou uvědomte, že globalizace je pod kontrolou chazariátu. To nemá, světovou ekonomickou globalizaci nemá pod kontrolou něco, čemu třeba říká pan Pekin globální prediktor, to je blábol. To světový obchod je pod kontrolou Goldman Sachs, nosatých pánů, domu Sion. Oni kontrolují globalizovanou ekonomiku. Něco jiného je globalismus. To je něco jiného. Globalismus je globální politika, globální politikismus, kdybych to tak měl říct. To je něco jiného. Ale globální trh mají pod kontrolou sionisté. To je něco úplně jiného. Takže Trump je v této pozici velmi nebezpečný element pro stabilitu globalizace té ekonomické, bankovně ekonomické, tedy zdůraznuji. A z tohoto důvodu Čína už dopředu si hledá nová odbytiště svého zboží. Velmi vhodný přišla izolace Ruska, to znamená, že teď má otevřený prostor na ruský trh, který je zaplavený čínským zbožím, to je až úplně nechutný, to snad by mělo být nějak regulovaný, ale no, to bylo na jinou diskuzi. No a druhým takovým trhem, který je zaplavený, je celá Evropská unie, evropský trh. Takže Čína si kompenzuje, řekněme, uzavírání amerického trhu, ale ten byl pro Čínu tak důležitý, ten trh, že je jenom otázkou, jestli to bude stačit. Ta kompenzace skrze Rusko a skrze otevření prostoru v Evropě je to otázka, protože americké spotřebitelské nebo spotřební plíce jsou největší na světě, je to největší spotřebitelská ekonomika na světě a Čína byla do dneška je nastavená na to, aby plnila regály amerických obchodů a aby plnila, řekněme, ty plíce americké spotřební ekonomiky. Na to byla Čína nastavená, její současná podoba. Takže jestli to bude stačit, to uvidíme. Každopádně já bych ti vrátil slovo, Vítku, dali bychom prostor zase dalšímu tématu a budeme mluvit o další věci. Tak a půjdeme na další téma. Z kandidátky Pirátů ve Zlíně odstoupil Jakub Stek jako dvojka kandidátky hned za lídrem Markem Hauserem. Lidé v něm totiž poznali sprejera, který ve městě poškodil desítky fasád budov. Stek rovnou rovněž ukončil i své členství u Pirátů. Za poškození cizí věci mu hrozí až roční vězení. To je jenom taková mini kauzička, abychom věděli, jak si morální profil, nebo řekněme mentalitu nastavení Pirátů, protože to nebyl žádný malý čudla, někde 15-20 místo pozice kandidátky, alebo to dvojka, druhý kandidát hned za lídrem. Ale máme tu další kauzu ve větších rozměrech, kde se Ivan Bartoš spolu s jeho manželkou Lidií Frankou Bartošovou pravděpodobně v srpnu 2018 účastnili výstavby v Barceloně, v Katalánsku, ve Španělsku, na které se fotili před zednářskými symboly. A newsletterem nebo formou newsletteru rozesílali tyto fotografie ostatním pirátům. O jaké fotografie člověka nebo vůbec o jakou výstavbu se jednalo, kterou navštívili a na kterou byli tak hrdí, že potom rozposílávali fotografie? No to je to výstava, která teď momentálně běží v Barceloně. Je to výstava umění v takzvaných tajných organizacích nebo výstava umění tajných spolků. To znamená, ať už jsou to svobodní zednáři, ilumináty a další, tak je to výstava jejich symbolů, obrazů, jejich grafik, jejich logosymbolů, to znamená jejich kódových znaků a tak dále a tak dále. Jenže problém je úplně někde jinde. Tyhle ty výstavy nebo to, že oni jsou tam oba dva vyfoceni a zobrazují rukama ty znaky té vody a toho větru a stojí tam před Adrachmenach těmi třemi kruhy, které vlastně jsou hlavní symbolikou takzvané kabaly, což je hlavně, řekněme, židozednářský hlavní, řekněme, nábožensky orientovaný proud, spíš ne ani náboženské, ale to spíš sekta nebo kult kabaly, uctívání, jinak teda kabale, kabálách hebrejsky, ale je to dům Bála, Bálův dům,
Bál je jeden ze spadlých andělů, je to pravá ruka satana, dům Bála, nebo uctívání domu Bála, tedy Kabála, je věc, kterou bych já rozhodně neočekával od předsedy jedné z parlamentních stran. Dámy a pánové, jako nezlobte se na mě, ale pokud někdo uctívá Kabalu a zobrazuje znaky Kabála, tak to je na rezignaci. Minimálně ve slušné společnosti. Což teda neabstrahuje od toho, že by to někdo jiný třeba, já nevím, neměl potřebu odstoupit někde v jiných zemích. Ale já, protože se za to zajímám o tady ty věci, tak mě to úplně šokuje a jenom to, co oni tam vlastně předvádí, tak mě dovádí k naprostému úžasu, protože uznávat židozednářské, takhle, být okouzlen například zednářskými nějakými symbolikami a zástěrkami a dalšími věcmi je třeba možné kvůli tomu, nebo je to umožněné díky tomu, že lidé neví, o co se jedná, co ty symboly znamenají, co to je třeba kabala, jaký význam mají jednotlivé rituály, zasvěcení a tak dále a tak dále, ale kabala na vyšších stupních zasvěcení, takzvaných v rámci Hašelu, to jsou věci, které jsou za hranou zákona. Tam dochází k obětování lidí, k podřezávání dětí nezletilých, pouštění krví do nádoby. To jsou věci za hranou. Proto vždycky, když někde zmizí nějaké dítě, tak většinou je to kvůli tomu, že bylo potřeba na vykonání rituálu Kabala. To znamená obětování Bálovi dítěte. To je i ta kauza Pizzagate. Proto si všimněte na, nebo když se podíváte na internetu, budete se o to zajímat, kolik zmizí dětí ročně ve všech západních zemích, mimochodem. Jsou to stovky dětí, které zmizí, nikdy se nenajdou. No tak některé zmizí kvůli tomu, že zkrátka se, já nevím, ztratí, nebo já nevím, utečou z domova, ale spousta z nich zkrátka se stane obětí únosu. Únosu kvůli vykonání tady těch krevních rituálů, kabalistických rituálů. Proto já, když vidím politika, který se hlásí ke kabale a hlásí se k systému židozednářství, tak je mi úplně na zvracení. Takový politik nemá v politice co dělat, pro Boha. Pokud někdo vyzývá nebo vyznává černé světlo, la lum negra, katalánsky, no la lum negra, uctívání černého světla, no ano, samozřejmě, tak to je uctívání, protože černé světlo, to víme, z čeho vychází, to možná znáte ze starého zákona, že to, co je nahoře, je i dole. To je kabalistický motiv takzvaného dualismu, ale zrcadlově obrácený. To znamená, co je nahoře, tak stromy, zvířata a tak dále, tak je i zrcadlově obrácené pod zem, jakoby nohama vzhůru pod zem, ale s jinými charakterovými prvky. No a tenhle ten princip je potom převáděný i do kabaly, že vlastně v té kabale je to vyznávání toho spodního království, které je zrcadlově obrácené. Znamená, to je ten dům Bála, Kabála, to je jeho. Dole, zrcadlově obrácené. To, co je nahoře, to je království Krista. To je jeho dům, dům světla. No a protože všechno je obrácené v systému dualismu, tak jestliže v domu Krista je slunce jasné a žhavé a vrhá světlo, tak obrácené slunce, zrcadlově obrácené, v tom podzemí má opačnou hodnotu. Světlo pohlcuje. To znamená, je to jakási černá díra, je to černé slunce. Z toho právě ten model černého světla, černého slunce, la lum negra. Jediné, co to slunce vydává, je záření, které má opačný charakter, než má normální slunce. Zatímco jasné zářivé slunce vydává teplo, černé slunce vydává obrovský chlad. To je černé světlo, la lum negra. No, tohle to třeba veřejnost vůbec neví. Já proto, když se tady to zajímám, tak vím, jaký signál, symbol je vysílaný tím, když někdo prosazuje prvky kabalistického dualismu. To znamená uctívání domu Bála, to znamená obrácený hodnot světové vlády,
a že k tomuto se propůjčuje předseda pirátské strany se svou manželkou, to je prosím vás na zvracení. To se jako na mě nezlobte, ale to prostě nejde. To by nikde jinde v jiné společnosti neprošlo. Nikde, která si říká, že má křesťanský původ. Já chápu, že Česká republika je silně ateistická. To já chápu, já tomu rozumím. Ale tohle to je přes čáru, to je moc. To je opravdu moc, to je přehnané. A že pirátská strana je stranou globalistů, která je globalisticky nastavená, no tak to je samozřejmé, protože globalisté pohrdají domem Krista. Všichni nosatí pánové pohrdají a chtějí zneuctit dům Krista. Proto dosadili antikrista do pozice papeže. Proto papež líbá nohy muslimům. Proto říká, že by měly být uzavírány homosexuální svazky. Proto on je nepřítelem. Proto on jako antikrist byl dosazen jako stělesnění Bálova domu na stolec ve Vatikán. Proto tam už světlo není. Já jsem vysílal ten signál už minule. Jsem říkal, že v Jámě v Praze světlo už není. Tam už není a není už ani ve Vatikánu. Tam už došlo k obrácení v rámci dualismu. Tam už je to obrácené. Tam už je jenom černé světlo. Chlad. Takže já vím, že kdo se nezajímá tady ty věci o kabalu a nezajímá se o dualismus a o mystiku, tak tomu to moc neříká, ale jenom pro přiblížení, určitě jste viděli někde symbol nirvány, to znamená rovnováhy, řekněme myšlenkové, černá, bílá a tak dále. Ale dualismus je přesně o tom, že pokud máte někde světlo, tak jeho protikladem v rámci vyvážení musí být tma. Kde máte teplo, v rámci dualismu musí být někde mráz, zima. To znamená, ten dualismus je charakterizovaný o ním někdy, velmi často bývá zobrazovaný jako strom, který má rovinu, úsečku, stojí na úsečce a jeden strom je normálně nahoru a druhý strom je zrcadlově obrácený dolů, do podzemí. No tak to je ten symbol onoho dualismu, že co je nahoře, musí být i dole. No a uctívání domu Bála je uctívání světa, který je pod zemí. Kabála, Bálův dům. Takže já bych to jenom takhle uzavřel pro ty, kdo se o to zajímají nebo budou se chtít dozvědět víc, tak odkážu na tu zase svoji zmíněnou novou knihu, kterou tak pomalu už jako dokončuji, snad už bude brzy. Takže tam se dozvíte i o, řekněme, dualismu a kabalistice se dozvíte víc trošku a o tom, jak jednotliví politici využívají v podstatě temného světla, jak využívají to, že okolo sebe šíří některé signály a symboly, kterým svým spolu kumpánům vysílají signály, že přešli na stranu kabaly, znamená, že jsou na straně Bála, Bálova domu, protože oni za to dostávají určité všimné, které je potom vykoupeno něčím jiným, co už by bylo mimo téma našeho pořadu, ale je to velmi důležité, že oni jsou zasvěceni, oni ví, že co tím platí, nebo za co tím zaplatí, když přijmou dům Bála. Oni to vidí moc dobře. Takže já bych to tady tím uzavřel, předal bych ti svou Vítku a jestli bychom měli ještě jedno téma, tak bychom se pustili ještě do jednoho. Určitě stihneme během poslední 4 hodiny závěrečné následující hodiny nebo této hodiny, stihneme ještě další téma. Policistu a sympatizanta SPD ze Šumperka vyšetřuje policejní inspekce kvůli videu z Kréty, na kterém zachytil topící se křesťanské migranty. Ovšem v muslimských hábitech. Už jsme to tady probírali minule, ale oficiální zdroje tvrdí, že šlo o scénické znázornění řecko-turecké války, kde ale utíkali křesťané a křesťané asi nenosí muslimské hábity, že ano. A ti právě byli znázorněni ve vodě. Jak muslimští muži, kteří se topili, měli muslimské hábity, tak ženy, které stály na půl těla na břehu ve vodě a měli taky muslimské hábity. A křesťané, kteří utíkali z Řecka, tak asi muslimské hábity nenosí. Takže pan Marek Chrastina je opět popotahován za svobodu slova, kdy píchl do vosího hnízda a natočil opravdu něco, co vyvolalo prudkou reakci, velmi extrémně agresivní prudkou reakci a co nikdy asi natočeno nebo zachyceno být nemělo. Takže o co jde v rámci dalšího vývoje této kauzy VK?
No tak jde především o to, že pan Chrastina poskytl rozhovor redaktorce Bakalova Respektu a v nějaké nestřežené chvilce prostě prozradil, že je policistou z obvodního oddělení v Šumperku. No a ona, respektive celé vydavatelství nebo celé noviny nebo celé tiskoviny Respektu toto publikovali jako, že to je bezpečnostní riziko i s ohledem na to, jaké tiskoviny čte pan Chrastina. A o tom byl právě článek na mainstreamu. To znamená, bylo to rozmáznuto kvůli tomu, že ne, že pan Chrastina na Krétě natočil nějaké video, ale celá ta eskapáda pokračuje kvůli tomu, že se zjistilo, že je zaprvé sympatizantem z SPD a že je jako policista a že čte údajně závadové alternativní servery, jako je Aeronet. To znamená ty proruské, ty dezinformační a tak dále a tak dále. A teď ho vyšetřuje inspekce a není jasné, protože ono to z toho vůbec jako nevyplývá, ale ono to působí tím způsobem, že oni ho nevyšetřují kvůli tomu, že někde prostě natočil na Krétě video, ale vyšetřují ho, jestli jeho fanouškovství ve vztahu k SPD a jestli to, že čte alternativu, jestli není bezpečnostním ohrožením, protože je ve služebním poměru policisty ČR v Šumperku. Takže co to je? No, jsme zpátky před rokem 89. Opět kádrujeme lidi podle toho, jaký tisk odebírají, co čtou, jaký mají názor, kde co natočili, kde co si poslechli a kde co šíří. To znamená, znovu se kádruje. Takže všichni ti největší moralisté, co pořád kážou o tom, jak si musíme vážit demokratických hodnot a jak tam všichni v tom Rusku, jak tam zavírají ty novináře a jak tam mají tu cenzuru a tohleto. A jak všechno v České republice to sluníčkově svobodné, no to je přece nesmysl. To není pravda. Když dnes v České republice svobodně napíšete to, co si myslíte, tak vás vyhodí z práce. Když je to státní podnik, nebo já nevím, organizace, nějaký úřad, tak řeknou, o vás se zajímá tady nějaká televize, nebo o vás se zajímají novináři, vy jste sympatizantem extremistické strany, to zdůrazní, a my se musíme rozloučit. Nemůžete tady pracovat. A má vyhazov, a má výpověď. A když je to policista, dostane se do stejných procesů. Vy na nás vrháte špatné světlo, vy jste podporovatelem té SPD, která na té české televize je vykreslována jako extremistická strana. A vy čtete ten proruský dezinformační Aeronet. No a tohleto. A vy představujete pro nás riziko, vy na nás vrháte špatné světlo a vy pro nás už nemůžete pracovat jako policista. Takhle oni to můžou říct. Já doufám, že ne, ale takhle se to může stát. No a jestli tohle to má něco společného s demokracií, tak já jsem přesvědčen, že naprosto nemá. Minimálně ne s tou pravou demokracií. Něco jiného je demokratura. To demokratuře je možné všechno. Ale pokud si někdo chce hrát na skutečnou demokracii, tak musí respektovat právo na svobodu slova. To je naprosto jasné. A je úplně jedno, jestli je to někde nějaký člověk XY z Horní Dolní, anebo jestli je to policista. No policista, když něco natočí na video a publikuje to na svém soukromém profilu a řekne, a podívejte se, a tady se někdo topí a někdo to točí a můj názor je, že oni točí migranty, aby to bylo jako fake, tak má na takový názor právo. A jestli se mýlí a potom se ukáže, že to bylo jinak, no tak se omluví a je to normální. Zkrátka měl svůj názor, vyjádřil svůj názor a jestli se ukáže, že to fakt bylo unikátně poctivé a sluníčkově nevinné, no tak ať se omluví. Ale dokud nebude jasné, jestli to video skutečně je jenom sluníčkově dokumentárně nevinné, a nebo jestli bude celý ten dokumentární snímek údajně dokumentární, jestli bude šířený do evropských televizí, veřejnoprávních a dalších a bude v rámci pro migračního narrativu šířen v televizích jako ukázka toho. Vidíte, podívejte se, tehdy
v roce 1919. Oni utíkali takhle tito křesťané, přitom tam jsou zobrazeni muslimové v té vodě. Ti neutíkali. Já nechápu, proč oni tam jako zabírali prostě muslimské ženy v těch hábitech, v těch burkách, tohleto. Protože když se podíváte, tak jako ti muslimové tam měli tady černý a tady ty a křesťané se vždycky na Krétě oblékali, se podívejte, se oblékali vždycky jako do bílých hábitů. Bílých. No, do bílých. Takže tam nikdy nevidíte bílé hábity těch Kréťanů, těch křesťanů. Oni měli takový ty čepičky měli, tohleto, ty čepice, takový ty uvázaný tím provazem, nebo nevím, jak se to jmenuje, tohleto jsou ty typický ty těch kréckých křesťanů a v bílým normálně, v bílá roucha, tohleto, to oni měli. A to tam nikde není na těch záběrech, tam jsou jenom muslimové, ženský, které jsou tam ve vodě a potom jsou tam jako mrtvoly plavající na vodě. Jako. No tak když utíkali, tak nevím, proč by měli plavat jako mrtvoly na vodě, já nevím, ale zkrátka to všechno vypadá, že ten výmysl nebo ta teze o tom, že se jedná o dokument, že to bylo vymyšlené narychlo, jako omluva ze strany autorů té natáčecí scény, aby to omluvili. To znamená, že teď někdo vymýšlí, jak z toho honem rychle udělat dokumentární film, aby to fakt byl dokumentární film, protože někdo je odhalil. Někdo odhalil něco, co nemělo být odhaleno. Protože, zase, my jsme to konzultovali a to je zajímavé, protože takhle Aeronet čte spousta lidí z různých oborů, z různých profesí a ozvali se nám lidé z barandovských studií, dva pánové, kteří čtou dlouho Aeronet a že by jako to zhodnotili po odborné stránce, kdyby jsme dostali od AFP záběr těch videí a tak dále, a tak dále. Právě nás upozornili na to, že tohle to, co tam oni vidí ze svého pohledu, že neodpovídá natáčecí scéně ani malometrážních filmů, ani nezávislých studií, protože taková natáčecí scéna i malých nezávislých autorů vypadá úplně jinak. Oni nám napsali, že tam chybí opáskování celé natáčecí scény, chybí tam hlavně osvětlovači, který musí nasvítit scénu kvůli kontrastu obrazu. Chybí tam klapka, chybí tam lidé, kteří by měli se starat o ozvučení. To znamená, to jsou takzvaný, oni tomu říkají boy grip, to znamená pomocníci, kteří drží na těch tyčích ty zvukové mikrofony nad hlavami herců, aby bylo slyšet, co říkají, nebo jaká probíhá komunikace a tak dále a tak dále. Tohle to všechno tam zkrátka chybí. Na tu scénu totiž díky tomu, že tam nejsou žádné pásky, mohl vejít naprosto jakýkoliv člověk, cizí člověk, a tím znehodnotit natáčecí scénu. Proto nás upozornili na to, že ta scéna nedává smysl. Kdyby se jednalo o natáčení dokumentárního filmu, tak taky nás upozornili, že by to zřejmě nebylo natáčené na běžnou kameru Canon s jako s teleobjektivem, ale že by to byla nějaká profesionální natáčecí kamera, nebyla by to kamera, která je koupená normálně na onlineovém e-shopu. Jako jo, že by to byla, že by to byl jiný standard kamery by to byl, jo. Ale to bylo dobré, se pozastavit nad tím, že to bylo natáčeno na soukromém pozemku toho hotelu, tak jestli hotel dal souhlas k tomu natáčení třeba, kde to bylo točené. No takhle, to je resort, to je to, co tam je, my jsme to zjišťovali, to je resort. To je resort a tam je to různé, tam jsou hosti a pokud hosti například si natočí nějaké záběry, ten resort nemá kontrolu nad tím, co tam lidé natáčí, protože to není nějak regulované. Jo, oni nemůžou regulovat hosty, jestli si tam natáčí svoje kamarády někde ve vodě, tam si může prostě kdokoliv se posadit a rozbalit si tam něco, nějaké natáčecí tohleto a může natáčet. Ale právě kvůli tomu je to zvláštní, že pokud by to byl fakt dokument, tak tam lidé můžou normálně chodit a můžou tu scénu znehodnotit. Jo, že tam vejdou třeba v moderním oblečení, to jsou to záběry, které mají vykreslovat dobu v roce 1919 až 1922 a oni, tam někdo třeba tam přijde, já nevím, s mobilem u ucha, třeba jo, znehodnotí tu scénu, někdo tam přijde, nebylo to vůbec opáskované, nebylo to vyznačené, takže co to potom znamená? Byli jsme právě na to upozorněni tady těma dvěma lidmi z Barandova, že jim to připadá, že někdo se snažil natočit scénu právě ztroskotaných migrantů, kde nevadí, že se objeví nějací současní lidé.
v současném oblečení a nikoli v oblečení v roce 1920. Protože dneska chodí Arabové oblíkaní úplně stejně, jako chodili v roce 1919. Jo? Dneska chodí úplně stejně v těch burkách. Takže to nevadí, když tam vyjde člověk v kraťasech a s mobilem u ucha, protože pokud to mělo být natočeno jako mediální narrativ právě ztroskotaných muslimů, nějakých uprchlíků, nějakých refugees, tak je logické, že když se tam objeví někdo cizí s telefonem u ucha, tak to nebude na těch záběrech vadit tomu narrativu. To je logické. No a tím vzniká obrovský problém, protože ta scéna, ta natáčecí plocha neodpovídá natáčení dokumentárního filmu ani co by se za nehet vešlo. Proto jsme rádi za tady ty postřehy, že jako se nám ozývají lidi od řemesla, od fochu z Barandova, za to jsme moc rádi, protože nám by to třeba nedošlo, jako když se na to díváme, na tady ty detaily, ale ano, to mají opravdu pravdu. Přímo lidi, co se v tom vyznají, co jsou z oboru, přímo z oboru. Vůbec to neodpovídá natáčení scény v rámci dokumentární tvorby. Vůbec. Takže nad tímhletím se musíme zamyslet, dámy a pánové. Nad tímhletím, jestli někdo se tady nesnaží poškodit policistu ze Šumperka, že mu nasazuje psí hlavu za to, že si dovolil natočit někde nějaké scény, které někde na Krétě, že tam někdo tam natáčí topící se migranty. Takže musíme si počkat na to, co z toho vyleze, jestli vůbec nějaký snímek bude, nějaký dokument, co z toho bude, co z toho vyleze, na jak rychlo to vyleze. A počkáme si na nějaký výstup a uvidíme tu kvalitu toho dokumentu, jak to bude šité rychlou jehlou a tak dále, na rychlo, takzvaný damage control. Ale každopádně nedává to smysl. To, co tam vidíme na tom videu z hlediska lidí od fochu, od filmu, zkrátka nedává smysl. Takže já ti předám slovo, Vítku, máme 21 hodin, dali bychom si přestávku, jednu písničku, no a po té písničce, nebo po jedné další písničce, tak 7minutové, bychom se pustili do telefonických dotazů, co říkáš? Tak to vypadá spíš na dvě písničky, každopádně já bych jenom doplnil, jak jsi říkal, že popotahují právě pana Chrastinu, policejní inspektorát, že ho popotahuje za to, co si dovolil, jaké weby čte a že mu hrozí nějakým způsobem penalizace v rámci jeho pracovního poměru, trest a případně vyhazov z práce, tak to není ojedinělý případ, protože právě před dvěma nebo třema měsíci v červnu nebo v červenci řidič autobusu v Praze si na ten autobus vylepil samolepku Ivo Černil. Ovšem on nechtěl dělat reklamu přímo dané iniciativě, proto umístil nálepku bez textu, ovšem s daným logem. No a on chtěl svobodně vyjádřit svůj názor, že nechce islám a mešity v České republice. No a byl ovšem i hned napráskaný členy muslimské obce v Praze a vedení dopravního podniku, zda se prý tohle jeho počínání slučuje jaksi s firemní kulturou. No a vedení dopravního podniku couvlo a toho řidiče za jeho svobodný projev názoru exemplárně potrestalo. No a muslimská obec v Praze na svých facebookových stránkách následně hrdě ukazovala, že se jich lidé v Praze musí bát a musí se také bát prezentovat svobodně svůj názor, dokonce i v práci. No a web PrageMorning.cz mimochodem zveřejnil v angličtině článek o celé této události a muslimská obec v Praze dodala k tomu článku ještě s nadšeným konstatováním, že jejich stížnost na řidiče byla úspěšná a řidič byl za prezentaci svého názoru potrestán. Takže tahle událost se zdá být vcelku banální, ale když si uvědomíme, že muslimové v České republice začínají používat techniky nátlaku a zastrašování, intimidace za jakýkoliv projev proti islámu, tak už se to nezdá být tak banální. Jedná se o další fázi, kdy se bude oficiálně trestat za svobodnou prezentaci vlastního názoru proti islámské ideologii v České republice. To je úplně neskutečné. Ideologie, který tady má jednoho džihadistu, který se reálně snažil spáchat bombový útok, připravoval se na to reálně. Vůči této ideologii budeme vystupovat, která radikalizuje lidi,
kteří tady mají imámy, kteří sami, bývalé pražské imámy, kteří sami byli obviněni z šíření nebo podpory terorismu a tak podobně. Proti této ideologii, když tady někdo vystoupí, tak nás budou zastrašovat, že my v podstatě nemůžeme vyjádřit svobodně náš názor. Opravdu je to tady horší než v tom Rusku, proti kterému se tak vymezují, jak je to tam tak hrozné. No samozřejmě, protože dneska jsou všichni úplně podělaní až za ušima, protože oni se bojí muslimů. Oni vědí o nich, že oni jsou chráněné etnikum. Doslova chráněné. Džihadista potom vezme nějakou výbušninu na bázi dusičnanu amoného, smíchá to s naftou, přidá k tomu rozbušku a nějaké další věci pro zvýšení účinku a trhavosti a odpálí to někde ve voze pražského metra, kde mimochodem ten zmíněný Abdul Rahman, kde se fotil, tam má tu fotku z toho vozu pražského metra. Takže, jasně. Chápete? Víte, je tam fotka. Podívejte se na Aeronetu, co dokážou 4 sudy dusičnanu amoného. Bombový útok z 19. dubna v Oklahoma City. Timothy McVeigh provedl bombový útok na federální budovu v Oklahoma City, srovnal ji ze zemí z poloviny. A to kvůli tomu, že auto zaparkoval v průchodu pod budovou. To znamená, tím došlo ke kumulaci explozivního účinku, protože tlaková vlna neměla kam uniknout a pronikla do vnitřku budovy a roztrhala polovinu budovy. Se na to podívejte. Obyčejné zemědělské hnojivo smíchané s naftou. Takže tohleto zkoušel udělat, ono to není tak jednoduché. To není, to vůbec ne. Tyhle ti teroristé, oni si hledají na těch džihadistických stránkách informace o tom, jak vyrábět výbušniny a tyhle ty věci. A to ono nestačí jenom smíchat nějaký dva komponenty. Tam jsou k tomu ještě nějaké další složky, které samozřejmě říkat nebudeme, aby jsme zase, že nás, že nikoho něčemu instruujeme, navádíme. Ještě my bychom byli horší než on. Ano, my bychom byli ti horší samozřejmě, takže tam se musí k tomu ještě přidat pár dalších věcí, ale problém je v tom, že tohleto si každý může najít na internetu, na těch džihadistických stránkách, které jsou často i v angličtině tohleto, takže tam si to všechno oni můžou prostě najít a oni tohleto vezmou a oni to připraví a oni to odpálí někde, protože on si hledal jako informace jako o městské hromadné dopravě, tohleto, no a jako tak, a jako proč, a co mohl dělat. No tak mohl třeba zjišťovat, kdy mu jede třeba autobus nebo tramvaj. No ale stejně tak, ne, si mohl zjišťovat trasy a frekvenci obsazení, kdy jezdí nejvíce lidí a tak dále, jo, oblídnout si terén, omrknout si ten vagon toho metra, jak je tam vyfocený, jo, kde asi tak by se to dalo odpálit a tak dále. Jo, tohle jsou všechno spekulace samozřejmě, ale tady je třeba říct, že útok, jakýkoliv typ nějakého bombového útoku, ve chvíli, kdy si začnete obstarávat ta hnojiva na bázi dusičnanů, to znamená, to jsou ta umělá hnojiva na zahrádku, ze kterého se to vyrábí, k tomu nějakou naftu, nějaký další příměsi pro zvýšení katarze toho takzvaného katalystu, to znamená urychlování té tepelné reakce, aby došlo k explozi, to znamená na zvýšení teploty, tohle to všechno. Tak chápete, tak to znamená, že už má instrukce, že ví, jak si to má vyrobit a že už se k tomu chystá, že už ví, jakým způsobem zaútočí, že už ví, jaký materiál si pořizuje, jako Anders Breivik, který použil taky dusičnan amoný, mimochodem, ale protože auto zaparkoval venku na otevřeném prostranství, tak té budově v Oslu to neudělalo prakticky žádnou škodu, jenom to vymlátilo v okna. Jo? To je právě ten problém nebo ta charakteristika vlastně tady těch dusičnanů, že mají charakter trhaviny, nikoli výbušniny, ale trhaviny. To znamená, jejich účinek je závislý na odporu, který je trhavině kladen.
znamená, když je to uzavřené do, ta trhavina je uzavřená do utěsněného nějakého prostoru, do nějaké nádoby, nějakých železných sudů, nebo já nevím, sudů, které jsou nějakým způsobem utěsněné a expoze proběhne v uzavřeném prostoru, tak ten ničivý účinek je mnohonásobně vyšší než na otevřeném prostoru. A on to policistům zdůrazňoval nebo vysvětloval v tom smyslu, že on nechtěl vyrábět žádný tady ty výbušniny a já nevím cokoliv okolo toho, ale že chtěl oslavit nový rok. Jo, to on tam takhle vysvětluje, že chtěl oslavit nový rok. No dámy a pánové. Oni neslaví samozřejmě, ale to je něco jiného. Chápete? Nový rok se většinou oslavuje zápalnými, ten se oslavuje takzvanými zápalnými směsmi na bázi střelného prachu a různých kombinací pro zpomalování hoření, mimochodem. To znamená, tam nejde o to, aby vznikla expoze, ale aby to, já nevím, vytvořilo nějaké obrazce, přidávají se tam různé sloučeniny na obarvení toho ohně, těch jisker a tak dále, tak dále. To znamená, ten ohňostroj, aby byl barevný a tak dále, tak dále. No, a když někdo chce dělat třeba ty dělobuchy, no tak ty dělobuchy, ano, tam se třeba používají některé tady ty směsi a příměsi, ale pouze v takové kombinaci, aby se z toho nestala trhavina. To znamená, když náhodou to vybuchne v uzavřeném prostoru, tak aby explozivní účinek nebyl řádově větší, než je na otevřeném prostoru. To je důležité, nebo je to takový detail, pokud se zajímáte o chemii, tak víte, že takzvaná výbušněna od trhaviny se liší právě v té charakteristice té iniciace, té exploze, to znamená průběhu té termochemické změny, nebo toho jasně, termochemického je 20, procesu. 20, jo? Jasně, já to jenom ukončím, já jenom chci říct, že on přece musel vědět, pokud měl nějaké základní znalosti, tak musel vědět, že tohle to jsou úplný bláboli, že to nemůže být na oslavy nového roku, protože to je trhavina. To není nějaký zábavný ohňostroj, ale pokud chcete vyrobit věc nebo výbušninu na bázi dusičnanů, nitrátů, tak vyrábíte trhavinu. Prudce výbušnou nebezpečnou, která vám roztrhá skálu, když ji dáte do štěrbiny a utěsníte. To je trhavina, stejně jako dynamit nebo pentrax nebo jiné typy trhavin. Takže tohle to je naprosto jasné, že se snaží jakoby zakrýt stopy, ale já jenom chci říct, že pokud lidé budou tolerovat a budou nasunování islámu jenom přihlížet, nebudou volit strany, které odporují migraci a budou dále se dívat na to, jak přicházejí další a další migranti, jak se rozrůstají muslimské obce v Praze, v Brně, v Teplicích, v dalších zemích, teda v dalších městech a samozřejmě i v dalších zemích Evropy, tak se nepodaří islamizaci zastavit. Protože nemůžete čekat na mesiáše, mesiáši vás nezachrání. Musíte se záchranou vlastního životního prostoru začít sami právě teď hned. Takže já bych to tímto ukončil, dávám ti slovo Vítku zpátky, jenom jedna písnička a dáme potom prostor volající. Jasně, můžeme dát i kratší písničku, třeba 4-minutovou, když jsme takhle natáhli. Stíhneš to? No, tak já se snažím najíst, no, uvidíme. Kluci, tak mi tom děláte bordel. 6 minut, písnička, už mám nastavenou. Ale co máme, Martine, kdo vysílá u nás po 22. Já, takže máme čas. Takže klid. V případě potřeby. A díky, super, tak jdem. Dobro, jdem na to. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Ano, ano, tak já zkusím tedy spojení. Uvidíme, koho máme na drátě. No, čekáme, jo, čekáme. Výborně. Výborně, výborně. Já samozřejmě můžu připomenout tedy telefonní číslo nebo spojení, tedy 720 739 492, ale nějak se mi odmlčel Vítek.
Já jsem tady, mě tady jenom volal posluchač, který myslel, že bude volat mě, ale já jsem odkázal právě na tebe, na to tvoje telefonní číslo, který je vedený na stránce, takže ovolávám se, měl jsem vypnutý mikrofon. Jo, dobře, dobře. Tak, vydržíme, uvidíme, on už tady nějaký asi telefon koukám byl, tedy v průběhu písničky. A VK tady máme, že jo? Já jsem teď tady volal. Ano, já tady čekám, no. Jo, super, ok, já jsem chvíle nevnímal, tak se omlouvám, sorry. Dobrý. Tak vydržíme, počítám, že někdo brzy zavolá, takže já to tady budu sledovat jedným očkem. Druhým očkem se když tak kouknu. Uvidíme, uvidíme. A už je tady hovor telefonní, takže dobrý večer, svobodný vysílač, můžete. Dobrý den, Honza. Ta kvalita toho hovoru trošičku horší. Nicméně já se pana VK bych ho rád pozdravil a zeptal bych se, já sleduju kauzy Jaromíra Soukupa, nesleduju to úplně tak pravidelně, ale jednou třeba za měsíc, za dva měsíce kouknu a všiml jsem si, že on se tam začal navážet do firem, který neplatí daně v České republice, což je jasný. Oni tady mají obrat 3 miliardy a třeba platit daně jenom 200 tisíc. Ale jde o to, že on se navážel primárně většinou úplně jako do německých firem, jo? Ne tolik do těch amerických, se mi zdálo. Nevím, jestli to něco značí, nebo takhle, to je jenom taková otázka. Právě jenom, aby jsme si řekli, za koho třeba tento člověk kope a jestli si vůbec uvědomuje, že když bude podkopávat jednu část a není zatím alternativa na to udělaná, takže vlastně může nás vlastně dostat ještě do větších problémů. A to je tak všechno. Děkuju. Děkujeme, Honzo. No, děkuju. Jestli dovolíš. Jestli dovolíš, já bych přihodil jednu v rámci Jaromíra Soukupa poznámku, protože na to mě upozornilo taky několik lidí, protože já ho vůbec nesleduju a oni, někteří ano, a někteří právě sledují ty jeho politické debaty, kde tam byly nějaký 4 nebo 5 politiků a tak dále. A už několikrát se pan Soukup nechal slyšet, že je proti uprchlíkům ne proto, že by byli islámští nebo tak nějak, nebo že se dokáží přizpůsobit stylu našeho života a tak podobně, ale že je proti uprchlíkům čistě jenom proto, že nedělají. Že neodvádí v podstatě žádnou práci. A pokud by začali dělat, tak mě z toho vyplynulo, jako kdyby proti ním nebyl, že on je proti ním pouze jenom z toho titulu, že nepracují. Jo? A na to mě upozornilo nezávisle na sobě víc lidí. Jo? Takže v rámci té jeho protimigrační politiky vůbec jako mě se začíná docela tak jako odkrývat, jakým způsobem on funguje nebo co prosazuje. No, tak to pro mě není žádné překvapení, protože víme, že Jaromír Soukup nebo TV Barrandov i jako Media Group. To je všechno financované z čínského kapitálového systému. Okolo CFC a tak dále a tak dále. To jsou peníze Číny. To znamená čínských globalčiků. A pokud máte peníze od čínských globalčiků, nemůžete přece nadávat na migraci, ne? To je svatý grál všech globalistů. Takže musíte jako říkat, jste proti migraci, nebo řekněme, že jste proti, řekněme, jako uprchlíkům, ale jenom proti těm, kteří nechtějí dělat. No, protože to je hlavní zájem Číny. Čína je hlavním exportérem globalizovaného zboží a když chce expandovat do Evropy, tak bude sebou přivážet i své pracovníky, které bude potřebovat. To znamená, tohle to vidíte například v těch regionech nebo v těch provozech, kdy je laciná pracovní síla někde nastavená, firma je čínská a tam se pracuje za nějaké mzdy. A když se podíváte na profil těch lidí, těch agenturních pracovníků, tak to nejsou Češi. To jsou Ukrajinci, to jsou Rumuni, to jsou Bulhaři. To jsou lidé z jiných zemí, kteří bydlí na ubytovnách zhruba v okruhu 20 kilometrů okolo té montovny a jsou pravidelně sváženi autobusy na práci, na šichty. To je realita v České republice, to jistě víte. Takže globalizace je nastavená tak, že pokud máte třeba televizi nebo máte nějaký mediální projekt, který, za kterým stojí CFC, za kterým stojí velké kapitály čínské, no tak nemůžete kousat do ruky, která vás krmí. Ne? To je jasné. Takže mě to nepřekvapuje, však mluvili jsme o tom několikrát. Alternativa si musí dát pozor, aby při boji proti globalistům se nevrhla do náruče neokonů. A obráceně. To znamená při boji proti neokonům, aby se
nedostala do náruče globalistů. To je přesně příklad toho, co teď generuje třeba Jaromír Soukup, který nevím, jestli si to uvědomuje, jaké signály tím vysílá, myslím, že si to uvědomuje, ale působí to rozhodně zvláštně, protože ve chvíli, kdy řekněme, jdete proti onomu silně globalisty prosazovanému etosu migrace a zároveň říkáte, že vám migrace nevadí, protože migranti nepracují, to je hodně, hodně zkratkovité myšlení, takže každý se to musí přebrat sám. Ale dáme prostor dalšímu volajícím. To je něco podobného jako spasitel, že lidé si dělají spasitele z některých osobností a obávám se, že část alternativy si právě vytvořila spasitele právě z Jaromíra Soukupa, protože musíme si uvědomit, že Jaromír Soukup je bývalým náměstkem ministryně školství, mládeže a tělovýchovy Dany Kuchtové, podnikatel a taky konzultant prezidentského kandidáta Jana Fischera pro oblast politického marketingu a médií. To znamená, že v podstatě to ukotvení má naprosto zcela jasné. Dobře, dáme tedy hovor. Tak. Dobrý večer, svobodný vysílač, můžete? Dobrý den, dovolal jsem se do studia Kadaň na Martina Kotviána. Skoro, to máš. Skoro. A je to rozhovor z VK, nebo jsem se dovolal špatně? Dobře, můžete. A teďka mluvím do vysílání, protože já teďka ještě slyším, že VK mluví. Tam je to zpoždění, vždycky je to tak 10 až několik x tak sekund. Takže můžete položit otázku VK? Ano, můžete položit otázku, Tomáši. Jo, tak já položím otázku. Prosím vás, já jsem dlouhodobě poslouchal VK a nějak jsem pochopil vlastně z toho jeho výkladu, že teda předpokládá ve středové době nějaké zničení života na planetě skrze vlastně působení slunce, nebo spíše to, že se část lidí bude muset zakopat, část lidí bude muset někam odlétnout, ale zároveň vlastně jakoby podporuje tu existenci národních států. A tak se mě napadla taková myšlenka, jestli si dokáže představit, kdyby teda nakrásně se podařilo zachovat národní státy, tak jestli vlastně tyhle ty státy národní mají šanci nějak přežít tady tuhle tu jeho vizi té likvidace toho pozemského života. Protože já si víceméně spojuju tu existenci i toho národního státu s nějakým vztahem k půdě a nějak si jako dobře nedokážu představit, jak se jako ty národy zakopou třeba, pokud by tady zůstaly ty národy národama. Takže vlastně tohle je ta otázka, jakým způsobem si představuje, pokud by ty národní státy zůstaly zachovány, tu jejich existenci v situaci, kdy by vzniklo tady to jako ta likvidace toho pozemského života s tím sluncem. No, děkuji, to je otázka, tak budu poslouchat. Dobře, díky Tomáši. Ano? Děkujeme na to. Za vaši otázku, VK, možná trošku stručně, protože to je opravdu dlouhý asi na vysvětlení. No, je to dlouhý, no, protože je to velmi komplexní. To není tak, že by prostě začalo být, nebo povrch planety začalo být neobyvatelný, já nevím, v řádu několika let, nebo tak to ne. Ty procesy se nejprve dotknou dostupnosti vody. To je první fáze. Ve druhé fázi se to dotkne dostupnosti potravin. To je druhá fáze. Ve třetí začnou být sledovány problémy s produkcí kyslíku. Ovlivnění fotosyntézy. Teprve ve čtvrté fázi dojde k útěku lidstva do třech směrů. To znamená podzem, mimo planetu a do singularity, do stroje. Tohle je to opravdu na dlouhé téma. Jak říkám, já o tom připravuji novou knihu, znovu se budu opakovat. Na telefonický dotaz je to moc dlouhé. Nicméně ten odpor, nebo to hlavní, to znamená odpor vůči globalizaci a ukotvení národních států, je právě sledován s ohledem na schraňování vodních zdrojů a jejich v uvozovkách syslení na území daného státu. Nepovolování vyvážení vody do zahraničí. Nepovolení generování zisků a vyvádění zisků za prodej vody do zahraničí. To je to základní. Ale protože je to tak komplexní téma, nemáme na to čas. Musíme dát prostor dalšímu volajícímu, ale jak říkám, já se k tomu
budu mít k tomu nějaké články, bude i kniha, takže tam se dozvíte mnohem více. Dobře, dobře. Tak zatím číhám a čekám. Tak, možná, kdybychom měli třeba e-mail, nebo máme něco? Počkat, ale už vydržte, teď mi tam zaskočilo do telefonu. Halo, slyšíme se? Doufám, že jsem to netíp, tak to jsem asi vytípnul já. Má jiný chyba, počkat, přijmeme hovor. Dobrý večer. Dobrý večer, posluchač 1965 Východní Čechy. Krátký dotaz, stručná otázka. Jaký postoj zaujímá pravoslavná církev v Rusku vůči islamizaci Ruské federace? Jak předtím o tom hovořil pan VK. To je všechno, stručně děkuju, budu poslouchat. No, já děkuju za dotaz. To je zajímavý dotaz. No, to je, jaký je otaz? Dotaz. No, ten postoj je tam trošku zvláštně definovaný a je to přirovnávané k té příšeře Olgoj Chorchoj. To znamená, je to písečná příšera, která je pod pískem, která není vidět, ale která žije. A tohle to je právě role pravoslavné církve v Rusku, Olgoj Chorchoj. To hlavní slovo, které tam teď je, které tam mají, tak mají Číňané a muslimové. To je hlavní slovo, které tam dneska určuje politiku. V jednotlivých procesech, nemyslím na úrovni státu, ale na úrovni regionu, hlavně těch zauralských regionů. Čína, islám. A snaha pravoslaví je věnovat se evropskému Rusku, to znamená v předuralí. Tím vlastně vzniká ten to, nebo to, o čem mluvil teď nedávno Dugin, že Rusko se štěpí na dvě části, před Uralsko, za Uralsko. A já jsem o tom mluvil už před 2-3 roky v jednom z pořadů, kdy jsem říkal, že problém před Uralska, za Uralska dříve či později vybublá na povrch. A teď to zrovna přichází, mimochodem. To znamená, některé procesy, které jsou za Uralem, tak začíná ovládat Čína, muslimské spolky, je tam obrovská migrace muslimů z asijských zemí do zauralské oblasti Ruska. A Evropa, nebo evropská část Ruska, ta je neustále pod kontrolou té, oni tomu říkají ta matčina, to znamená té Rusy, to znamená, tam má kontrolu pravoslavná církev. Rusko musí být opravdu opatrné v tom, s kým chodí do globalistických spolků, s kým se snaží spolupracovat, když jde s někým proti někomu, tak aby mělo krytá záda, protože momentálně to souručenství s Čínou je silně nezdravé pro Rusko a ty procesy, které probíhají, pokud budou probíhat déle, tak povedou k vnitřní destabilizaci Ruské federace. Víte, i v Kremlu to vědí, že musí Rusko ukázat silové postavení a proto došlo k obrovskému cvičení Vostok 2018. Najednou zjišťujeme, že to není kvůli Severoatlantické alianci, ale že to bylo spuštěno to cvičení kvůli Číně. Aby to nebylo vnímané jako nepřátelský akt, tak na to cvičení byla pozvána i čínská armáda, která jako spolupracuje s Ruskou v tom cvičení, to znamená... Haló? Práce před rokem 89, když probíhaly cvičení Štít. No, nás asi někdo ruší z největší pravděpodobnosti. No, ale já chci říct, že Čína bude plnit nějakou roli, která ve střednědobém horizontu nebude produktivní pro Rusko a Rusko musí vyřešit svůj problém a ten se týká té reformy. Mohli bychom říct té vnitřní restrukturalizace ruské ekonomiky, která do dneška je stále nereformovaná, která do dnešní doby nedokáže de facto generovat takovou tu stabilitu, která by byla nezávislá na nerostných zdrojích, to znamená na exportu nerostných zdrojů. Tohoto se musí Rusko zbavit, to znamená začít být ekonomicky výkonnější. Nebude to snadné, nebude to vůbec jednoduché, je to běh na dlouhou trať, ale uvidíme, jak se s tím vedení popasuje.
No, dobře, další hovor. Halo, halo, svobodný vysílač, dobrý večer. Ano, dobrý večer. A, paní Lenka. Dobrý večer, Milenko. No, to už je folklor, že jo, se mnou. Já mám dotaz. Já jsem se chtěla, můžu mluvit? Ano. Ano, povídejte, povídejte. Já jsem se chtěla zeptat na to, co se teď děje nebo bude dít v blízké době s Evropou. Europoslanci, třeba byl rozhovor na YouTube s europoslancem Payne, nebo jak se to čte, tak ten mluvil stále, že by se měl vytvářet ten superstát. A my jsme minule tady říkali, že on byl na alternativě, že se chystá k tomu, alternativní strany národovecký, že by teda vytvořili nějakou širokou eurokoalici po příštích volbách do europarlamentu a tu Evropskou unii zreformovali. A jako mně to přijde tady protichůdný, že proč teda se stále mluví o superstátu, někdo zase mluví o té reformě Evropské unie. Jestli jako jeden levá ruka ví, co dělá pravá, anebo jestli je to totéž, akorát jednou se to nazve tak a po druhý se to nazve jinak. A pak ještě jsem se chtěla zeptat, vy jste říkal, pane VK, že teda podle vašeho názoru Evropská unie reformovat nelze. Tak jestli teda tohleto si neuvědomuje třeba Merkelová nebo Orbán, vlastně oni jsou si vzácně zajedno, že jo, všichni to chtějí reformovat a chtějí z toho vytvořit jakýsi to EHS, tak jestli oni teda jsou tak jako neinformovaní, třeba pan Orbán, že tohleto neví, že vlastně reformovat Unii se nepodaří, nebo jako, že se to asi nepodaří, že to bude těžko, nebo vůbec. A pak ještě takovou otázku, údajně Steve Bannon měl tady založit nějakou neziskovou organizaci, která má podporovat právě tyhle ty alternativní strany proti Evropské unii. A má je tedy podporovat s cílem, aby tedy měli co největší úspěch právě ve volbách na jaře do europarlamentu. A takže vlastně on je vlastně zajedno Steve Bannon s Merkelovou, s alternativníma stranama, jako není to nějaký divný tohle, a ten Steve Bannon, vlastně on byl teda u toho Trumpa, že jo, ale on s ním je jako stále nějakým jako styku. Tak mě napadlo, jestli vlastně on tady nemá podpořit rozpad nebo oslabení právě Evropské unie, nebo rozpad respektive na ty jednotlivé státy, aby vlastně jsme nebyli takovým konkurentem pro ty Spojené státy, protože Evropská unie jako celek je větší konkurent, než potom budou jednotlivý státy. A nebo ještě, dobře, jestli vlastně pan Trump je koněm globalistů, tak jestli skrze něho a potom toho Bannona ho jsem vlastně nevyslal, aby tady začal nějaký jakýsi rozpad Evropské unie, která už splnila svůj účel. Tak to je všechno, děkuju, jdu poslouchat. Dobře, děkujeme. No, tak děkujeme, ale se klasicky, já si nepamatuju první, druhý dotaz, takže VK, zkus to nějak uchopit stručně. No, tohle to je prostě znova, mluvíme o tom samým, tady se prostě hledají a jenom se dívá prostě na nástroje. Na nástroje, že nástroj, co udělal nástroj, to znamená, co udělal Bannon, co udělal Trump, co udělal Evropská unie, to jsou nástroje. To znamená, pokud se snažíte rozbít Evropskou unii, globalistický spolek, řekněme ono centrální souručenství a onu državu globalistů, tak ve skutečnosti za tou globalizací stojí, znovu jsme o tom hovořili, Dům Sion, to znamená sionisté, a ono ukotvení na ose Dům Rothschild a Dům Rockefeller. To znamená, snažíte se rozbít systém světové globalizace. No a komu to vyhovuje? No, vyhovuje to přece druhé straně nosatých pánů, ne? Světovému židovskému kongresu, který je obklopen okolo Donalda Trumpa, který má napojení na Steva Bannona, ne? Dům Chabad. Takže to je válka mezi Židy a Židy. O tom jsem už několikrát psal, snažím se to lidem vysvětlovat, že to, co probíhá vlastně v rámci celé globalizace, tak je boj mezi dvěma domy nosatých pánů, mezi Židy a Židy. Takže to, nemusíte v tom hledat žádné začarování nebo žádné komplikované kruhy. Okolo Donalda Trumpa nebo Donald Trump a Vladimir Putin stojí na lodi Chabadu, to znamená chrání zájmy židovského světového kongresu, kterému vládne Ronald Lauder,
To znamená, to jsou lidi Ronalda Lodra, Putin i Trump. A globalisté jsou lidé Rothschildovy rodiny. To znamená, to je druhá skupina lidí. Ti jdou proti sobě. Vedou mezi sebou židovskou válku, takzvaný klamat. A v rámci klamatu se bojuje o vládu nad planetou Zemí. To znamená dva velké domy. A pokud tohleto nepochopíte, tak je zbytečné prostě se hledat v těch strukturách a snažit se vysvětlovat si některé souvislosti. Je to naprosto zbytečné, protože nedívejte se na nástroje, znamená se Evropská unie, Spojené státy, jestli Čína, jsou všechno nástroje. Musíte se dívat na ruku, která ty nástroje vede, a ty ruce jsou v rámci dualismu jenom dvě. Ta levá, sionisté, Chabad, ta druhá. Mezi sebou soupeří a zápasí. To je onen princip nahoře, dole. Takže já bych dal prostor dalšímu volajícímu, jestli máme. Vydržte, zatím nic. Číhám. Já se obávám, ale kdybychom takhle odpovídali, tak bychom v podstatě nemuseli řešit vůbec to, co jsme řešili v předchozích dvou hodinách, Čína, Evropská unie, Spojené státy. V podstatě bychom mohli na začátku říct levá, pravá, Rockefeller versus Rothschild, a v podstatě bychom nemuseli ani vysílat, kdybychom takhle v podstatě zazdili všechny jako geopolitické dění, vývoj situace, události a tak dále. Ne, Vítku, Rockefeller a Rothschild, to je jenom jedna ruka. To je jedna ruka, to jsou sionisté, to je dům Sion. Ten druhý, to je dům Chabad, židovský kongres. Jenom na vysvětlení, jenom aby jsme tady ty pojmy a termíny nějak nezaměňovali. Ne, takhle to není, protože oni mají, jejich boj se nás netýká, ten není náš, to je důležité. To není náš boj. Ani nemůžeme do něho zasahovat. To si můžete představit jako něco, co se děje na obloze. Když proti sobě, já nevím, míří dvě planety nebo dvě tělesa, s tím nemůžete nic dělat, to je jejich boj. Ano, má to potom nějaký vliv, ten výsledek toho boje má vliv na vás. Je to objektivní proces pro vás, pro pozorovatele. My s tím nemůžeme nic dělat mezi něma, co se mezi něma děje, mezi oběma domy Sion. To už zasahuje do rámců vyššího procesu řízení, nebo vyšších procesů řízení. My se musíme zajímat o to, aby v těchhletěch mocensky nastavených, řekněme, geopolitických systémech, aby byly zachovány při tom hromobytí a zemětřesení národně ukotvené státy. Protože to je něco, co můžeme a dokážeme ovlivnit. Nedokážeme ale ovlivnit procesy a chody a pochody, které probíhají mezi domem Sion a domem Chabad. To by jsme byli příliš naivní, kdybychom si mysleli, že tyto procesy můžeme nějak ovlivnit. To je něco úplně jiného, co jde mimo nás. Takže máme dalšího volajícího? Ano, zdravím Pepu do Pardubic, můžeš. Já vás zdravím všechny, zdravím pana VK. Chtěl jsem se zeptat, jestli ho velké ucho zachytilo zprávy o Nikutinovi. Nebo Nikulinovi, jestli se něco jako slyší novýho z Ameriky, nebo protože úplně zmizel, že jo. Dneska se rozhodoval náš soud o týho čtvrtý stížnosti, že se to zamít, samozřejmě, protest proti vydání, a jestli třeba je o tom něco novýho. To je celý. Dobře, děkujeme. No. Čau Pepo, možná volby proti do kongresu půjdou, tak možná se vynoří. Já děkuju za dotaz, ale nemám o tom žádné informace, nic nového. Takže to je rychlá odpověď. Výborně. Můžu vzpomenout to, že co měl říct dneska Dalaj Lama, nebo dneska to vyšlo, že teda Evropa patří Evropanům a uprchlíci by se měli vrátit? Je ano, on xenofob? A kavárna už zapaluje vlajky proti Dalaj Lámovi, nebo respektive Dalaj Lámovi vlajky. Tibetské vlajky. Je to zajímavé. ono je to kvůli tomu. Ne, jenom já trošku to nalousknu, protože největší dary, sponzorské dary, které dostává jeho tibetská nadace, tak získává právě od lidí s napojením na Donalda Trumpa. Jo, to je to na jinou diskuzi. On má velmi blízko k Donaldu Trumpovi, a ne jako on osobně, ale přes Ivanku Trump, přes svoji dceru, protože její kamarádka, přítelkyně je vlastně šéfkou správní rady nadačního fondu pro Tibet ve Spojených státech. Takže chápete, no. Takže nemůže teď říkat a chválit migraci, když Donald Trump je ostře proti migraci, no, takže to si dáte jedna a jedna dohromady.
bude hovor, tak bychom samozřejmě tady můžeme zmínit, proč ten náš papež, nebo náš jejich papež, proč tedy stále opakuje to, že bychom měli, že jsme povinni a že jsme zavázáni a přijímat a přijímat a přijímat. A zatím vidíme, že co se tedy děje. A měli bychom tedy asi všichni dávat pozor, kdo co říká, hlavně kdo co dělá, že ano. I ohledně stran toho našeho premiéra ze Slovenska, kterého se asi rádi zbavili. Já bych možná ještě navázal ohledně toho Dalai Lámy, protože jsem si vzpomněl, že na návštěvu Dalai Lámy ještě v České republice v roce 2016, tuším, že to bylo, který kromě jiného navštívil besedu pořádanou nadací Fórum 2000. A to je jedna neziskovka Forum 2000, kde je spousta havlistů od Alexandra Vondry a dále, teď nebudeme rozebírat, tam pan Oslzlý třeba z ČNB a tak dále. Ale tuto besedu financovala Antonín Koláček. Antonín Koláček, kterého v roce 2014 švýcarský soud uznal vinným z podvodu praní špinavých peněz a porušování povinností při správě cizího majetku kvůli machinacím kolem Mostecké uhelné. Mostecké uhelné. Že? No, a pěkné, no, paráda, no. Tisíce, Jakub Klepal se nechal slyšet, že si spolupráce s Antonínem Koláčkem velmi váží a tak dále. Čili v podstatě Forum 2000 pořádalo sympozium, dále námi kam ho pozvali a toto fórum nebo tuto sympozium. S šéfem, no, zkrátka pořádali s šéfem EPN Group zkrátka povídání o říkání o sluníčkovém Tibetu. No, klasika, no, to. To jsou prostě české reálie, no, to. Tak, máme další hovor. Čestmíre, vítám tě a zdravím, můžeš. Tak jo, zdravím tě, Martine, zdravím Vítka a zdravím i Václava Kučeru, když se píše Kupfera, Pepovi vzkazuju normálně, že se na tom pracuje a já bych měl takovou jednu otázku, protože včera z pořadu normálně pan Kozák, který je normálně jako na vysoké škole školí, tak tam pravil, včera byla velká hádka kvůli tomu, nedal se oblomit, pane Kučero, privát normálně platí Putin a Rusko. A má na to důkazy, no, takže nevím, jestli se ozve. A jo. Ale... takže to je tak všechno. Zatím pozdravu vás, Václave. Dobrý, naschle. Jasně. Dobře. Ty důkazy nikde, čili? Já jsem zeptal. Já se zeptám, to byl pořad kde, nebo kdo to byl, nebo jak se jmenoval ten pán? Kozák, ale nevím, kde to bylo. Kozák, a kde to, ano, to bylo Kozák, na nějakém Kozák rádiu? Se jmenoval, jo? No, a kde a to bylo na nějakém rádiu to bylo? Bylo to včera o 21. září, takže on to tam zastával, že to vlastně si Američani neudělali. Jo, takže já budu končit. A jinak to byl pan Kozák a vyučuje takhle a praví to takhle našim studentům. To je všechno zatím. Naschle, panu Kučero. Česmíre, no, on myslel 11. září, počítám, ne 21. Tak teda, ale to nevím, kde to bylo, tak to fakt nevím, kde se to zmiňovalo. Nevím, kde to bylo. Ale asi nějaká zřejmě debata někde v nějakém... Bylo někde v české televizi nebo nevím, tohle to jako je třeba vždycky specifikovat, protože já si to vždycky, když nás někdo pomlouvá, tak já si to nahraju, potom to rozešlu, aby se lidé taky pobavili a já jsem říkal, no ano, tak dobře, tak ano, tak když to je pro mě novinka, tak jestli nás platí pan Putin, tak to je super, ty kufry těch peněz a ty bedny, ty vodky, no tak to je paráda, tak to jsme opravdu rádi, jako jo, že jsme se to dozvěděli, tak to je super, no, paráda, takže má důkazy, tak to je paráda. Tak dobrý. Já vám to řeknu, super. Pánové, já jsem to tady odhalil, šlo to u nás mezi 17. a 19. hodinou, bylo to o 11. září, teď jsem na to přišel z kalendáře, s mnohými diskutujícími na toto téma, opětovně 11. září, vystupovala Jana Karásková, pan I. Němec a Krištof Kozák. Tak, to je nějaký, co se dovolal pán, takže ten tam předved svoje. No, dobře, no. Ne, já už jsem to říkal několikrát, já to nikomu jako vyvracet nebudu, pokud se myslí, že nás sponzoruje Vladimír Putin, tak já ho přitom nechám, to si to můžu myslet, je svobodná společnost, každý si může myslet, co chce.
Tady jde o to, že když začínáme třeba 10 minut po 19. hodině, tak já to na VK prásknu, tam právě vybaluje ty krabice s tou vodkou, nalejvá si to tam, jo. Takže proto... No ano, ty stanice cinkají, ty lahve, tohle to všechno, to prostě to se válí pod stolem, prostě zmatek, chaos. Oči mi jdou šejdrem, prostě jak jsem pod vlivem, no zkrátka to víte, no to je práce pro Kreml je těžká, náročná a vyčerpávající. No. Máš na to nárok v pátek večer po 5 dnech. Tak. Hele, čestný volá znova, poslouchám. Prosím tě, to bylo včera v pořadu Pavla Hlávky, měl tam za hosta právě tady toho učitele vysokoškolskýho, jo, Kozáka. Včera jo. To bylo, jo? Jo, už jsem to tady zmínil. To už si zase tak si to tam pošlete, protože to je nějaký obvinění, jak dělo, jak to ví. A když má důkazy, tak ti ukáže. Tak, dobrý. Tak se všechno. Ahoj. Ahoj. Tak, přesně, když máte důkazy, jsem s nimi. Hele, další telefon. Tak. Super. Tu, číhám člověčinu. Tak teď nikoho ale voláš ty. Jo, proč si tady mám zmeškaný? Ne, tak mi to vytípli, tak asi s náma mluvit nechce. Takže, ale jo, bylo to včera, tedy ten pořad k 17. výročí, no. To přesně podkresluje nebo ilustruje pluralitu názorů na našem rádiu. My v podstatě s nikoho neglorifikujeme a opravdu i v některých pořadech mohou zaznít kritické názory, třeba na jiné účinkující na našem rádiu. A v podstatě my se vyznačujeme tím, že opravdu máme pluralitní názory pro i proti a v podstatě každý může zavolat a každý si může udělat ten obrázek o komkoliv. A pokud má samozřejmě důkazy, protože křivé obvinění je přece jen křivé obvinění, tak pokud se pán Kozák neomluví, tak určitě přinese ty důkazy a pokud je nepřinese, tak se určitě omluví, protože je to jeho jaksi slušné vychování, bychom měli říci. Máme další telefon? Ne, jako já to řeknu takhle, když něco prostě nějaký takovýhle blábol řekne nějaký novinář, který je placený z peněz Zdeňka Bakaly, z různých jeho časopisů Společnosti ekonomie, tak já to přejdu prostě mlčením a řeknu si, je to člověk, který je placený z Bakalova dezinformačního média. Ale když tohleto řekne někdo, když tohleto někdo řekne a je svým povoláním vysokoškolský profesor, tak už to má trošku jiné konotace, protože já bych opravdu tohleto jako nečekal od vysokoškolského profesora, protože my žádné finance dotace od Ruska Kremlu nemáme. A tohleto, co šíří ten zmíněný pán, tak je to dezinformace, lež a pomluva. Takže já opravdu nevím prostě, co je to za člověka, nevím, jako na jaké škole, nebo kde, na jaké univerzitě pracuje, ale tohle to je další, prostě jeden z té další celé řady útoků proti alternativě a hlavně proti Aeronetu, aby to bylo se vykreslené, že nás prostě sponzoruje nějaký zdroj, prostě někde jako z Ruska. Já říkám, kdybychom měli z Ruska nějaký zdroj, tak bychom byli tak rádi, tak šťastní bychom byli. Protože bychom pořád nemuseli žádat čtenáře pořád dokola, aby podpořili náš server, jako i Svobodný vysílač stále žádá všechna alternativní média, snaží se přežít. Tohle to by bylo tak super, ale to zkrátka není. Nikdo vás nepodpoří v dnešní době. Někdo, se myslíte, že někdo vám bude z Ruska posílat nějaké peníze? Jste úplně mimo. Myslím, že to je zprávy. Ano. Dobře, ty mi. Haló, Svobodný vysílač. Můžete? Haló. Ano. Tady je posluchač z Ostravy. To bylo u vás na vašem radiu. No, ne, už jsme to zvukovali. Jo, dobře, už jsme to zvukovali, děkujeme. Dotaz. Máte nějaký dotaz, prosím? Máte nějaký dotaz? Prosím? Jestli máte nějaký dotaz. Nemám žádný dotaz, jenom akorát, co jsem vám chtěla říct. Dobře, děkujeme. Já si jenom myslím, že to je v podstatě honíčka mezi nějakými pseudonovináři, kteří to mají opravdu jako folklor. A ty zpravodajci skutečně tajné služby, tak ty samozřejmě zatraceně dobře vědí, že nemáme žádný trest. Ale samozřejmě, oni mají přímý přístup do účtu, oni vidí, kolik tam ty alternativní servery mají na těch účtech, oni to tam moc dobře
dobře vidí ty částky, vidí všechny výpisy, vidí od jakých lidí to chodí, že jsou to lidé z Česka a také v menší míře ze Slovenska a že tam nejsou žádné obraty, že tam neposílá žádný peníze, žádný Rus nebo nějaký ruský diplomat nebo nějaký někdo z Kremlu a podobné bláboli. Jsou dezinformace a lži, které zkrátka mají vykreslit a onálepkovat nějaký server jako proruský nástroj nějakého proruského vlivu. Mě už to opravdu otravuje, já už to ani nevyvracím, ať si to někdo myslí, když to někdo myslí, že to tak je, tak ať si to myslí, ale ve chvíli, kdy to začne prostě hlásat vysokoškolský profesor, tak to pouze potvrzuje tu strašnou situaci v oblasti vysokého školství v České republice, kterou jsme už několikrát, Vítku, to si pamatuješ, jsme kritizovali, jaký je stav vysokého školství v České republice, že se někdo konečně musí tím zabývat. Protože jestliže i vysokoškolští profesoři šíří tyto lži a pomluvy a dezinformace, tak by se tím někdo měl sakra zabývat. Myslím, že to vyvracení, že stokrát nic umořilo i vola, nebo osla, nebo jak je to přísloví, takže opravdu vyvracet to opravdu nemá smysl. Máme další telefon, Martine? Ano, ano, já zdravím Soniu a vítám jí. Dobrý večer. Ano, dobrý večer do studia Svobodného vysílače. S dovolením dotaz na pana VK. Zajímalo by mě, co se děje teďkom na slunci, nebo teda u slunce. Vyskytla se na internetu zpráva, je to z posledních dvou dnů, že státní observatoře vlastně po celém světě se uzavírají a vlastně evakuují i zaměstnance. Na internetu jsou i fotografie a videa, kde u slunce se vyskytují vlastně v rojích, v takových spirálách mimozemské lodě. Takže co si o tom myslí, nebo jestli má nějaký lepší zprávy než my. Děkuji. Dobře, díky. Děkujeme. No, děkujeme za dotaz. No, já jsem viděl, protože mě taky chodí do mobilu, takový ty, když máte YouTube, jako v mobilu, tohleto, tak vám chodí různé návrhy dalších videí, jako jo, co by vás mohlo zajímat. A před nějakým časem se tam začaly objevovat vlastně jako v návrzích tyhle ty věci, jako NASA a různá UFO a tak dále, a i vlastně objekty na slunci, které vlastně fotí NASA. To znamená, NASA má ten speciální dalekohled, kterým sleduje vlastně koronu a sleduje vlastně sluneční aktivitu a zachycuje vlastně ty události, které probíhají jak teda na povrchu slunce, v těch různých spektrálních vlastně vlnových délkách, protože v různých vlastně frekvenčních délkách vlastně sleduje, co se děje na slunci a i vlastně okolo slunce. No a viděl jsem tam vlastně některé zvláštní věci, takové ty podivné úkazy, které pocházejí přímo jako z fotek a z fotografií NASA, které opravdu vyvolávají jako velmi podivné otázky. Jo, například ten záběr, který si najdete na YouTube pod názvem Mothership Refueling the Sun. To znamená mateřská loď, která čerpá palivo na slunce. To je oficiální záznam nebo záběr z dalekohledu NASA, který ukazuje obrovskou jakoby loď, která má tvar jakoby takového špendlíku s velkou hlavou nahoře, jako houba to vypadá, taková prodloužená, která vlastně čerpá proud plazmy z povrchu slunce. Podívejte se na to, jsou to oficiální záběry z NASA. Není to fake, není to CGI, není to grafika, je to možné vidět i na stránkách NASA. A NASA to zdůvodňuje tím, že se jedná o magnetickou indukci horké plazmy. Takže sami se na to podívejte, jestli vám to připadá jako magnetická indukce horké plazmy. No, já jsem na to koukal jako vyjevené, je to teda záznam někdy z roku 2015, teprve teď jsem to viděl, a opravdu to vyvolává nějaké otazníky. Já nejsem jako úplně až takhle odborný na to, abych mohl říct, že to je tohleto nebo tamhleto, ale vyvolává to jisté otazníky i s ohledem na to třeba, jak dochází ke zvyšování některých událostí nebo ke zvyšování mikrovlnného záření ze slunce.
v některých oblastech planety. Například jsme to viděli u těch nebo při těch požárech v Kalifornii, když nedocházelo k práškování a k rozprašování chemtrails nad územím Kalifornie, tam, kde hořelo, protože tam byl zakázaný vlastně vlet letadel nebo přelety letadel kvůli těm požárům, tak po několika dnech tam byl rozteklý asfalt i v místech, kde nehořelo právě. To o tom jsme hovořili minule. V místech, kde nehořelo, byl rozteklý asfalt a auta, která byla vedle chodníku zaparkovaná, tak pneumatikami do toho rozteklého asfaltu byla ta auta těmi koly propadlá. Jo, právě to mikrovlnné záření rozehřívá půdu, asfalt a je jasné, co se stane, když na rozehřátém asfaltu zaparkujete těžké auto. Takže tohleto jakoby zapadá do nějakého obrázku, který se potom vykresluje, který si musíme složit a poskládat dohromady. No, máme 22 hodin, Vítku, takže asi teda rozloučení bude následovat. No, pokud nečeká ještě další telefon, aby jsme ho vzali, tak se rozloučíme. Martine, máme tam ještě nikoho, nebo ne? Mrkenzí na drát? Ne. Přišel... Tak se asi rozloučíme. Počkat, teď. Teď. Jo, hele, oni tak to poslední dotaz. Svobodný vysílač, tak poslední dotaz, dobrý večer, můžete? No, dobrý večer. Tak jako, že se roztejká asfalt kvůli tomu, že to není pochintejosovaný, to je blbost, že jo, to je nesmysl prostě. Hlavně se tam jako asfalt neroztejkal, tam se roztejkaly bloky motorů těch aut, který tekly po tom asfaltu, takhle, jako když teče voz ze svíčky prostě. Jo. Takže jo, tohle... úplně nesmysl, jako tak, jako to by se muselo chemtrailsovat úplně všude, jinak by, jako to nechápu. Ne, to je, já vám to musím vysvětlit trošičku. Děkujeme vám za postřeh, mějte se hezky, naschledanou. No, děkujeme za postřeh, no děkujeme. Prosím vás, co se týče takzvané indukce, nebo indukce přenosu mikrovlnného záření, tak to není plošné, nebo řekněme celoplošné, to znamená, že na celé území by dopadalo stejné mikrovlnné záření. To jsou svazky, které probíhají a proudí ze slunce v takzvaných segmentech. To znamená, dopadají na určité oblasti, na určité plochy na Zemi, kde jsou koncentrované energie tohoto mikrovlnného záření. To znamená, to jsou svazky tohoto mikrovlnného záření, které jsou široké třeba několik kilometrů. Jenom. A na tom místě vám roztečou úplně všechno. To znamená, všechno, co má charakter určitého tavného bodu, tak je rozteklé. Nejenom asfalt, ale i hliník. Protože hliník má poměrně nízkou úroveň tání, takže v dnešní době, když potom někde máte rozteklý hliník, tak vidíte, co se potom děje. Tohleto, ty chemtrails, nebo řekněme to odrážení mikrovlnného záření z vyšších vlastně úrovní atmosféry, má vlastně za úkol zabránit těmto velmi brutálním dopadům těchto flares, i když to nejsou flares ve smyslu slunečních erupcí, ale jsou to neviditelné mikrovlnné svazky, které pronikají magnetickým polem do vlastně na povrch naší Země. Takže tu bychom se dostali ještě do popisu toho, jaké problémy má geomagnetické pole naší Země v poslední době. O tom se také nehovoří, že je oslabeno, že jsou v něm různé poruchy, kterými právě proniká toto tvrdé záření, tyto radiační svazky a tak dále a tak dále. Na to opravdu nemáme čas, musíme se rozloučit, už přetahujeme. Takže já bych se s tebou rozloučil, Vítku, i s tebou, Martine. Opět se uslyší příští týden v pátek o 19 hodin, opět probereme aktuální témata, opět se budeme slyšet naslyšenou se všemi posluchači, kteří nám potom v interakci zavolají do studia. Takže dnes vám přeji krásnou dobrou noc. Já se také připojím, děkuju vám všem za přízeň, za vaše dotazy, za nám, že vám zachováváte přízeň, že nás podporujete, že šíříte naše pořady prostřednictvím sociálních sítí anebo e-maily.
No a my se s vámi samozřejmě budeme těšit příští pátek, jak už řekl VK, od 19 hodin, kdy přineseme další porci informací a bude samozřejmě následovat i interakce. Takže to bylo všechno, já vám přeju hezký večer při poslechu dalších pořadů Svobodného vysílače, bude vysílat Martin a samozřejmě hezký víkend. No a příští pátek od 7 hodin večer jsme tu znovu, já tě VK jenom poprosím chvilku, ještě počkej na tom Skypeu ohledně těch smluv, ale 10 minut maximálně. Dobře, no, pánové. Takže to je všechno, Martine. Martine, moc ti děkuji za vysílání ještě a taky se měj hezky a zdravím všechny. Hele, mám tady jenom poznámku, abyste teda věděli, jo, ať to nemusím přeposílat. Dobrý večer, ten Krištof Kozák je vedoucí katedry severoamerických studií Mezinárodní fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Děkuji za pořád, Dana zdraví. No, děkujeme, Daně. To je jasný. Super, děkujeme. Tak teď víme, na čem jsme, no, jo? Now that's perfectly clear. Super, tak jo, mějte se. Mějte se krásně a jdeme na dále. Taky tak pěknou dobrou noc. Ahoj, taky dobrou noc. Čau, čau, čau. Tak, dámy a pánové, dáme si odkaz prezidenta Československé republiky Edvarda Beneše na 2 minutky a už se vrhneme tedy na zprávy aktuální čerstvé k dnešnímu datu 14. září. Jdeme na to.